Tak jo, tak se do toho vrhneme. Takže po technických potížích, vítejte zpátky. A já myslím, že to budou potíže spíš s prohlížečem, takže to pak můžeme vyzkoušet ještě na Jitsi, aby jsme věděli, jestli má smysl to pro příští pivo předělávat. Tak, nicméně, můžeme se vrátit k tomu brain twistu. Jak jsem říkal, jak už jsem nastínil, podíváme se na to, jakým způsobem jsou takový, je tam takový malinký hack, jak jsou implementovány slovníky a jak to může ovlivnit jejich chování. Vytvoříme si jednoduchý slovník pomocí Dictionary Comprehension. Ten slovník bude obsahovat řetězce v podobě klíčů a všechny klíče budou mít nějakou jednu hodnotu. To nás aktuálně teďka nezajímá. Co nás ale zajímá je, že ten slovník těch párů klíč hodnota bude mít jako opravdu hodně. Oh, syntax error. Jasně, in mi tam chybí. Tak, ten slovník se vytvořil, dokonce mu to nějakou malinkou chvilinku trvalo. Mimochodem takovej hack na úvod. Víte, jak by se dala napsat tady tahle ta číslovka, aby se to trochu líp četlo, abych nemusel zbytečně složitě luštit, kolik tam vlastně těch nul je? Nějaké mocniny? Ano, to je velmi zajímavý nápad, že bych to vlastně mohl napsat, já tady mám milion, takže bych tam mohl napsat 10 na 6, určitě. Nějaký jiný nápad ještě? To je super. To jde ještě jinak? Mhm. Použít nějaký ten vydatorský zápis? To já bych považoval právě mocniny za vydatorský zápis, ale ještě tady je takovej hack v Pythonu, že do číslic můžu strčit potržítka. A bude to mít stejný efekt. Můžu dát jako... Jako všude? To funguje takhle? No, že můžu dát jako do číslic podtržítka, že můžu dát jako pět... A to mi ukazuje, že až teď po dvou letech? 5000 a ono je to jako oddělovač, můžeš to používat na co se ti vlastně jako zachce. Ty jo. Tak. Říkám, to je hruza, no. Zpět k tomu slovníku. My tady zase použijeme trochu té IPython magie a použijeme ji tak, použijeme speciální příkaz timeit, který vezme a to, co mu zadáme, provede mockrát a pokusí se zjistit, jak dlouho v průměru ta daná operace trvala, plus jako je tam nějaká ta standardní odchylka a tak dále. Zkusíme se podívat, jak dlouho tady v tom našem obrovském slovníku teďka bude trvat, když si řekneme o nějaký jeden konkrétní klíč. Takže když si dáme z toho našeho slovníku a vytáhneme si klíč, který se schovává třeba pod pětkou a necháme to projet timeitem, tak on to provede mnohokrát. Myslím si, že to, kolikrát to provede, se dokáže dokonce i upravit podle toho, jak dlouho ta operace trvá, zase aby celé to měření netrvalo dlouho. Tady v našem případě to provedl 10 milionkrát a zjistil, že to trvá 111 nanosekund plus minus 5,42 nanosekundy. To se mi zdá docela hodně, zkusíme to pro jistotu projet ještě jednou a uvidíme, možná mám teďka zaměstnaný počítač něčím, tady tyhle měření jsou vždycky na tom docela závislí. Jo, druhý jsme získali taky nějakých 107 nanosekund plus minus 2,38 nanosekundy per loop, tak dále. A teďka zkusím jako udělat jednu věc. Zkusím do toho slovníku přidat novou hodnotu. Třeba něco takového. A zkusíme znova změřit tu stejnou operaci. Uvidíme, co se stane. Počítač je teďka dost vytížený. A dostali jsme se na docela podstatně větší číslo. Schválně můžeme to měření provést ještě jednou, abychom měli nějakou představu. Jo, to číslo, tady vidíte, že bylo nějakých 111 nanosekund, 107 nanosekund, tady je 141, 147, to číslo je podstatně větší. A tady to jako není úplně brain twist, to teprve přijde, tady tohle je spíš taková zajímavost z vnitřnostní Pythonu, protože
Způsob, jakým jsou implementovány slovníky, respektive jakým způsobem je implementováno vyhledávání ve slovníku, tedy většinou hledáte hodnotu pro nějaký konkrétní klíč, tak Python uvnitř obsahuje speciální optimalizaci pro slovníky, které obsahují textové klíče. On samozřejmě jako do slovníku můžete dát jako klíč strašnou spoustu různých hodnot. Můžou to být řetězce, můžou to být čísla, může to být spousta dalších různých objektů. Vzpomenete si, když jsme měli jeden z minulých brain twistů, kde jsme se bavili o hashi, tak v podstatě všecko, z čeho se dá spočítat unikátní hash, tak se tady dá strčit jako klíč. Vtip je v tom, že slovník má speciálně upravenou metodu pro vyhledávání pro řetězcové klíče. Takže když jsou jako klíče řetězce, tak to vyhledávání v tom slovníku je rychlé, protože je tam speciální metoda, která umí mezi těmi řetězci vyhledávat, aniž by ty řetězce nutně musela porovnávat klasickou dunder metodou EQ, tedy equal. A to je právě tady ten případ. My totiž tady máme slovník, který obsahuje, tady jsme si ho vytvořili, že si tady vytvoříme slovník, který obsahuje jenom klíče, které jsou textové, a tím pádem tady to vyhledávání trvá nějakou dobu. Mohlo by to být samozřejmě kratší a tak, ale prostě trvá to takhle. A my když tady v tuhle tu chvíli je dictionary používá tu optimalizovanou variantu, vyhledávání pomocí té optimalizované funkce, která je specializovaná vyloženě na řetězce. Zatímco my tady do toho slovníku přidáme novou hodnotu a ten nový pár, klíč hodnota, a ten nový klíč už není řetězec, ale je to číslo. A díky tomu se ten slovník uvnitř přepne tak, že už nepoužívá tu speciální vyhledávací metodu pro řetězce, ale používá tu obecnou, která umí vyhledávat mezi všemi možnými typy objektů. Víte, že ve slovníku to může mít taky ty klíče namíchané, jak se vám zachce. Takže ona už používá tu speciálně upravenou, teda nepoužívá tu speciálně upravenou metodu vyhledávání pouze pro řetězce a místo toho používá tu obecnou, která ale je sice schopná porovnat téměř všechny možné hodnoty jako do sebe, ale trvá taky o něco déle. Takže tady tímhle s tím vložením hodnoty s klíčem, který není řetězcový, jsme způsobili to, že celý ten slovník je o něco malinko pomalejší. Taková zajímavost. Zajímavost na úvod. Tak, to je jedna věc, kterou jsem vám chtěl dneska ukázat z takového toho zákulisí Pythonu. Když se chcete něco zeptat, tak se samozřejmě klidně ptejte. Tak, žádný dotaz není, tak pojďme na druhou věc. Definujeme si nějaké x jako 7, 8, 9 a mě bude v prvé řadě zajímat, co vrátí tady tohle porovnání. Tak. Kdo si typne? Typněte si do chatu. Klutexo píše true. Věrka píše true. Ještě aspoň jeden typ. Čas, jaký myslíš, že true. Skutečnost je bohužel opačná. Bohužel říkám, protože tady tohle mi přijde taky trochu neintuitivní, přiznám se. Proč je tady tohle false, tady tohle porovnání, spočívá v tom, že sorted, bez ohledu na to, co řadí, jaký prvek se v rámci toho sorted seřazuje, tak vždycky vrátí seznam. Jo, takže my, když si dáme sorted x, tak dostaneme seznam 7, 8, 9, který je seřazený úplně stejně jako to originální x, potíže v tom, že to originální x je entice. A porovnávání seznamu s enticí vždycky vrátí false. Jo? Takže když si dáme, že jestli prázdný seznam je to samé, co prázdná entice, tak dostaneme false. To je z mého pohledu takové trochu jako neúplně praktické. Za sebe bych třeba byl možná raději, kdyby tady tohle vrátilo výjimku, že porovnáváme typy, které by se mezi sebou porovnávat neměly, stejně jako když chcem porovnávat třeba řetězec s číslem, tak úplně stejně bych si tady raději místo automatického implicitního false dokázal raději představit, že by tady k nějaké té výjimce došlo. Takže to je jako první věc tady s tímhle s tím.
To znamená, dá se očekávat, že tady tohle to vrátí true, protože máme to samé, už máme od obojího máme seznam. Pojďme si tady tuhle tu věc zkusit ještě trochu rozšířit a položit si novou otázku. Máme pořád to stejné x, to x je pořád ta naše entice, takže jo, to x je furt entice, a v y je teďka reversed, výsledek toho, co vrací reversed, aplikované na tu naši entici. A mě teďka bude zajímat, co vrátí tady tenhle ten, tady tohle to porovnávání. Tady to už je trošičku brain twist. Co myslíte? Zkuste tipnout. Tak se jde správnou úvahou. Správným směrem. Takže tady tohle to by tím pádem mělo být. Petra myslí true. Výsledek je opět false. A ten důvod, proč je výsledek opět false, je, už vám vlastně v chatu popsal Glutexo. Jde totiž o to, že pokud nějakou věc chcete seřadit pomocí sortit, tak za normálních okolností potřebujete znát všechny prvky, které řadíte. Protože je potřebujete seřadit, tak je logicky potřebujete znát úplně všechny. To znamená, u řazení se nedá vytvářet žádné takové věci, o kterých jsme se bavili v minulých lekcích, jako iterátory, generátory a tyhle ty. Nic z toho tam nejde použít, protože vy potřebujete znát všechny prvky najednou, abyste je dokázali pěkně seřadit od nejmenšího po největší. Zatímco, když chcete vzít nějakou sekvenci a jenom její prvky, jednotlivé, ty jednotlivé její části, vracet v opačném pořadí, tak ty už nepotřebujete mít všechny najednou v paměti a nějakým způsobem je otočit a pak je teprve začít vracet, ale stačí vám na to právě udělat nějaký iterátor, generátor, něco na ten způsob. A to je právě ten důvod, proč tady tenhle ten příklad nefunguje. Protože to, co vrátí reversed x, je speciální typ generátoru, nebo generátor obecně, který vrací ty prvky jeden po druhém, až když je potřebujete. Je to generátor pravděpodobně, takže speciální typ iterátoru. A v tom je ten problém. Protože my tady v tomhle tom y máme uložený ten generátor, velmi pravděpodobně, a my víme, že generátor nebo obecně iterátor se svým průchodem vyčerpá. Takže my když tady potom na to y zavoláme sortit, tak v rámci tady tohohle toho sortit, jednoho z těch dvou, on vezme ten y a aby ty prvky mohl seřadit, tak potřebuje celý ten iterátor vyčerpat, aby mohl všechny ty prvky znát, aby je dokázal seřadit, aby nám je dokázal vrátit v té seřazené podobě. Takže jeden z těch sortit, já se teď přiznám, že úplně nevím popravdě, který z nich to je. Nevím, jestli se nejdřív vyhodnocuje levá strana nebo pravá strana. To nevím. To se přiznám, že nevím, který z nich. Každopádně výsledek je takový, že v rámci toho sortit se ten iterátor y vyčerpá. Takže první sortit nám vrátí tady tyhle ty tři číslice seřazené jako seznam, ale to druhé sortit už operuje s vyčerpaným iterátorem, takže y je v tu chvíli prázdné. Takže tady se porovnává seřazený seznam třech čísel s prázdným seznamem a proto je výsledek zase false. Takže tady byl ten problém v tom, že reversed nevrací obrácenou entici ani obrácený seznam, ale vrací iterátor, který potom teprve můžete vycucávat položku po položce, a proto sortit zavolaný na tom iterátoru ten iterátor vyčerpá. Takže to byl takový brain twist. Tak jo, chcete se na něco zeptat? Tak jo. Já vám ještě teda připomenu, že pokud by vás zajímala nějaká otázka z toho, jak obecně fungují počítače, nebo jak funguje Python uvnitř, co je jak implementováno a kde je co a proč je něco takhle, ale není to onakhle, tak máte možnost ptát se na poli. Tam se sbírají otázky, už jich je tam celá řada, přibývají tam pořád nějaké nové, takže určitě neváhejte tam občas mrknout a pro nové otázky, které se vám líbí, hlasovat. Já se potom pokusím
je podle nejlepšího vědomí a svědomí seřadit podle počtu hlasů. Některé otázky, které mají hodně hlasů, není úplně jednoduché zodpovědět během nějaké krátké doby a těch otázek je tam hodně, takže uvidíme, jak se na ně dostane. A dostane se na ně příští týden ve čtvrtek 3. prosince na pivu. Takže určitě se tam můžete zeptat, hlasovat a všechno si to jako vysvětlíme. Takže pokud vás nic nenapadlo teď, tak určitě máte příležitost se zeptat i do budoucna. Tak, tady tohle si odložíme, tohle se nám určitě ještě dneska bude hodit a teď se můžeme podívat na hlavní téma dnešního dne, dnešního večera a to jsou regulární výrazy. Regulární výrazy, už jste se s nima možná jako někde potkali nebo už jste přinejmenším slyšeli, že něco takového existuje. Samo o sobě je to dost složitý téma. V naprosté obecnosti, a protože my se chceme zaměřit na jejich praktickou stránku, tak se dneska soustředíme na to, abyste do budoucna porozuměli takovýmhle šíleným kryptickým zápisům, jako je tady tohle. Nějaké střížky, lomítka, pluska, tečky, pomlčky, všechny možné typy závorek a tak dál. Podíváme se na to, co to znamená to R-ko před řetězcem a tak. Takže po dnešku bychom měli být schopni takovýhle regulární výraz rozklíčovat, dokonce na konci tady téhle lekce ho rozklíčujeme. Tady tohle je materiál, o který jste si hodně psali a on vůbec v rámci materiálu, které máme na nauce Python.cz neexistoval, takže tady ten materiál je napsaný úplně od nuly a jste úplně první, kdo ho slyší a kdo se podle něho učí. Tak. Úplně obecná definice regulárního výrazu je taková, mimochodem pro ten regulární výraz jako v angličtině se používá regular expression, zkráceně regex nebo regexp, těch možností jako celá řada. V různých jazycích se používají různé názvy, ale většinou dokážete odhadnout, co to je. Tak je v podstatě obyčejný řetězec. Je to nějaký, dalo by se říct, obyčejný řetězec, který s pomocí znaků, které v tom daném obyčejném řetězci mají speciální význam, tak se snaží popsat nebo definovat nějaký vzor pro vyhledávání nebo validaci v textu. Jinými slovy, vy vytvoříte řetězec, který obecně popíše, jak by měl nějaký jiný řetězec vypadat, aby tomu regulárnímu výrazu vyhovoval. Dokážete si asi představit, že se něco takového dá použít pro validaci rodných čísel, adres, nějakých SMS zpráv, uživatelských jmén, e-mailů, IP adres a já nevím čeho všeho. Prostě cokoliv, co má nějakou standardní formu a může to vypadat nějak, tak se nejčastěji na to dá napsat regulární výraz, aby se to dalo validovat pomocí nějakého jednoho schématu a nemuseli se na to ptát, psát složité funkce, for cykly a validaci dělat pomocí klasických řetězcových metod, jako je search a split a tady tyhle ty věci. Regulární výrazy se velmi hodně a velmi hojně probírají na vysokých školách v předmětech, které se zabývají teoretickou informatikou a teorií formálních jazyků. Týká se to i automatů a strašné spousty zajímavých věcí. Je to naprosto neuvěřitelně obsáhlé téma, které když si budete chtít nastudovat, tak možná vysoká škola je na toto právě místo, ale i pokud nechcete studovat na vysoké škole, tak máte tady odkazy na českou a anglickou Wikipedii a připravte se na to, že pokud budete klikat těma, se budete proklikávat těma odkazama na Wikipedii, tak najdete hodně zajímavého obsahu a dostanete se hodně hluboko až opravdu k jádru té teoretické informatiky. My se tady na to dneska úplně nechcem soustředit, protože to se vyučuje na vysokých školách i několik semestrů v řadě, což my tady za 2 hodiny nebo za hodinu a půl určitě nepojmeme. Takže my se podíváme na regulární výrazy spíše z toho praktického hlediska, jak to funguje, jak se to používá v Pythonu, na co by vám to mohlo být užitečné a co s tím dělat, až to někde příště uvidíte napsané, abyste se z toho nezlekli. V úplné obecně vzato se regulární výrazy používají na následující, nejčastěji na následující věci, následující případy. Zjištění, zda nějaký text vyhovuje regulárnímu výrazu, tedy máte nejčastěji nějaký vstup od uživatele a potřebujete zjistit, jestli to, co vám zadal, jestli odpovídá nějakému vzoru, který byste si řekli, že vám má zadat. Tedy pokud vám dá e-mailovou adresu, uživatelské jméno, IP adresu nebo cokoliv podobného, tak jestli to odpovídá tomu schématu, jaký vy jste si řekli, že by to mělo mít. Případně hledání v textu, to je velmi podobné, i když možná drobátko jinačí disciplína, protože to je takový obrácený případ, kdy máte nějakou hromadu textu a vyhledáte jenom věci, které vás zajímají. Změna pod řetězce v řetězci, to znamená, to je velmi podobné, jenom je to ještě rozšířené nejenom, že chcete něco najít, ale zároveň to chcete i nahradit.
a eventuálně nějaká extrakce všech výskytů pod řetězce. To znamená, to je zase hledání, ale neskončíte ve chvíli, kdy najdete první výskyt toho, co hledáte, ale pokračujete dál a hledáte všechny výskyty. Vezmete si třeba nějakou složitou, strašně dlouhou, obrovskou webovou stránku a budete na ní chtít najít všechny IP adresy nebo všechny e-mailové adresy nebo všechna slova začínající velkým písmenem nebo cokoliv takového, tak si napíšete regulární výraz a on vám je najde. Ještě než se dostaneme k těm úplně samotným regulárním výrazům, tak se musíme podívat na to, jak se ty regulární výrazy zapisují. Nejčastěji, ale není to nutné, se regulární výrazy zapisují do takzvaných raw stringů. Raw stringů. Raw. Se to asi vyslovuje. Erko před uvozovkama je označuje, ty raw stringy. O co tam jde? A vy už víte ze zpracování řetězců, že některé sekvence v řetězcích mají svůj speciální význam. Víte, že pomocí speciálních sekvencí, pomocí lomeno velké N jste schopni napsat nějaké unikódové znaky pomocí jejich jména, že pomocí lomeno malé N jste schopni tady vložit zalomení na nový řádek, že jste podobným způsobem schopni tam vložit tabulátory a já nevím, co všechno. Potíž je v tom, že tady tyhle sekvence, začínající lomítkem, za kterýma něco následuje, většinou nějaký jeden znak, tak mají v regulárních výrazech svůj speciální význam. A vy tím pádem potřebujete zajistit, aby se Python v tom řetězci nesnažil tady tyhle ty sekvence rozklíčovat sám a nechal to právě až na ten modul re, který ten regulární výraz bude vyhodnocovat a který se bude o něho starat. A to je právě ta chvíle, kdy se vám budou hodit ty raw stringy. Spousta lidí si myslí, že to R-ko tady před těma uvozovkama znamená, že to, co je zatím, je regulární výraz. Není. Velmi často se s tím potkáte jenom v případě regulárních výrazů, ale můžete to použít i kdykoliv jindy. Je to obyčejný řetězec. Vtip je v tom, že tím R-kem před uvozovkama řeknete Pythonu, hele, všechno to, co je v tom řetězci napsáno a začíná to třeba tím lomítkem, tak nemá ten speciální význam, který by si normálně očekával. Takže zatímco print hello lomeno n world vám vypíše takhle dva řetězce, protože mezi nimi zalomí řádek, tak print toho samého řetězce, jenom s R-kem před uvozovkama, vám prostě ten řetězec vypíše tak, jak jste ho napsali, protože Python sám o sobě ignoruje to, že tam je nějaká speciální sekvence, kterou by bylo třeba interpretovat nějakým speciálním způsobem. Hodí se to i ve chvíli, kdybyste tam chtěli zapsat třeba lomeno x, což je způsob, jakým se dají zapsat unikódové znaky, ale když tam napíšete lomeno x a za to něco, co není unikódový znak, a tak Python se to pokusí interpretovat a zjistíte, že to jako neumí, že se mu tam jako nedaří najít to, co jste napsali za to xko, tak to prostě neví si s tím rady. A tomu se dá taky vyhnout tady tímhle s tím rkem. Napíšete rko, hele, mám tam někde v textu lomeno x, což je pro tebe Python speciální sekvence, ale v tuhle chvíli tě to vůbec nemusí zajímat, prosím tě, ignoruj to. To tím říkáte Pythonu tady tímhle s tím rkem. Velmi často se teda to R-ko používá, ty raw stringy se používají pro zápis regulárních výrazů, protože tam takovýchhle sekvencích, které se píšou pomocí lomítka a něco, je obrovská spousta a tím pádem se to tam jako nesmírně hodí. Nicméně i regulární výrazy můžete psát pomocí obyčejných řetězců. Ovšem budete muset najít jinačí způsob, jak Pythonu říct, aby ty speciální sekvence neinterpretoval jako speciální sekvence, což vy, jak už víte, taky z kurzů a jako z práce se stringy, se dá zařídit pomocí dvojitých lomítek. Takže stejného efektu, jako máme tady, kdy máme R, lomítko X, lomítko N, lomítko X, tak stejného efektu, tady s tím Rkem před uvozovkama, můžeme zkrátka docílit tak, že každé to lomítko escapeujeme, tedy napíšeme před něho ještě jedno. Dá se to, vy sami vidíte, že ten výsledek v tom printu je úplně naprosto identický. Dokonce tady tohle jsou naprosto identické řetězce. Dokonce to R-ko není ani žádný speciální typ, je to obyčejný string, tak jako jakýkoliv jiný řetězec zapsaný v vozovkách. Takže i typy jsou tady tohle z toho naprosto identické. Jde jenom o to, že v případě obyčejného řetězce se sami musíte postarat o escapování těch jednotlivých lomítek, aby to Python prostě nepovažoval za nic speciálního, zatímco tady u toho R-ka si ušetříte řadu lomítek. A jak píše Glutexo v komentáři na Google chatu, tak PHP nic takového nemá a tím pádem tam, když píšete regulární výrazy v PHP, tak tam je těch lomítek obrovská spousta. Potřebujete napsat
cestu c2.lomeno/lomeno, tak tam ty zpětná lomítka musíte, nebo tam ty lomítka musíte mít 4. Takže ještě jednou, to R neznamená regulární výraz, R je raw string, raw string znamená cokoliv, co začíná lomítkem, Python, nech to tak, nech to začínat lomítkem, není to nic speciálního, prostě ignoruj, hotovo. Nemusíte to dělat, můžete psát normální řetězce, potom se ale připravte, že se vám z těch lomítek za chvilku bude točit hlava. Tak. Nezapomeňte se kdykoliv unmutnout, zeptat se na cokoliv, co by vás mohlo zajímat. Tak. Jak jsem říkal na začátku, regulární výraz je v podstatě obyčejný řetězec, u kterého ale některé znaky mají speciální význam. Těch znaků je spousta, těch speciálních významů je taky celá řada. My si dneska některé z nich projdeme, nebudeme se zabývat úplně všema, protože to by bylo na hodně, hodně dlouho. A určitě doporučuji potom prolistovat dokumentaci, zjistit, co všechno s tím je vlastně možné dělat, abyste nebyli překvapeni. Po případě se klidně můžete kouknout někam na nějaké příklady regulárních výrazů. A pokud některému z nich nebudete rozumět, protože tam použijou něco, čemu vy jako nevíte, co to je, tak to potom jako dohledávat. Ale už budete aspoň tušit, o co go, tak říkajíc. Těch znaků, které mají speciální význam, je celá řada, my si dneska některé projdeme. Potíž je tady zase v tom, že pokud chcete ten znak v řetězci interpretovat jako ten původní znak s tou jeho, ne s tím jeho speciálním významem, tak se dostáváme do stejného problému, který řešíme escapováním. Tedy například tečka, obyčejná tečka, je v regulárním výrazu znak, který je takzvaným zástupným znakem a místo něj se může v tom hledaném řetězci objevit jakýkoliv znak. Takže tečka nám zastupuje jakýkoliv jeden jediný znak. Hotovo. Pokud ale chcete vyhledávat nějaký řetězec, ve kterém je tečka, tak budete muset tu tečku escapeovat. Tedy tady máme příklad. Pokud chcete vyhledávat dva znaky, jakékoliv, mezi kterými je tečka, tak tady tahle tečka má speciální význam, protože je to ten zástupný znak. Tady tahle ta poslední tečka má taky ten svůj význam, jaký má v regulární výrazech, protože tam se může objevit znak místo ní, ale tahle je escapeovaná, takže tady tohle je obyčejná tečka, prostě jenom tečka. Jo? Takže tečka se speciálním významem, bez speciálního významu je ta uprostředka. Úplně stejně, pokud tam budete chtít napsat lomítko, které tam má taky svůj speciální význam, hlavně protože s ním začínají některé sekvence, tak budete muset ty lomítka napsat dvě za sebe. Jak už tady padlo, ten výčet těch speciálních znaků není kompletní, může se lišit v různých implementacích, liší se v různých jazycích, existuje několik různých způsobů, jak zapsat regulární výrazy, zase podle toho, jak to který jazyk implementoval a tak dál. Ovšem to, čemu se my tady budeme věnovat, tak většinou platí skoro pro všechny. Ale přece jenom, pokud někdy budete potřebovat napsat regulární výraz, podívejte se do dokumentace konkrétního jazyka. Většinou to jsou všechno věci, které jsou ve standardních knihovnách, přímo dostupné v jazyce, tak tam se dočtete, jakým způsobem to implementovali a co teda můžete od toho očekávat. Tak, mezi ty speciální znaky, které se používají nejčastěji, jsou takzvané kvantifikátory. Kvantifikátory jsou speciální znaky, jejichž význam spočívá v tom, že nám určují, kolikrát se nějaký znak nebo nějaká skupina znaků může opakovat. Kvantifikátory jsou tady tyhle ty následující. Máme tady otazník, hvězdičku, plusko, nějaké číslo napsané v chlupatých závorkách, popřípadě dvě čísla napsaná v chlupatých závorkách. Otazník znamená, že to, co je napsáno před otazníkem, se tam může zopakovat buď jednou, nebo vůbec. Takže vy napíšete nějaký znak, za něho dáte otazník a řeknete, tím pádem řeknete v tom regulárním výrazu, ten znak nebo ta skupina znaků, která je před otazníkem, tady bude buď jednou, anebo vůbec. Pak je tady hvězdička, ta nám říká, že buď tam to, co je napsáno před hvězdičkou, takže zase znak nebo skupina znaků, tak buď bude vůbec, anebo vícekrát, a libovolný krát, až nekonečně krát. Od žádného výskytu až po nějaké nekonečno pomyslné. A někde mezi nimi stojí plusko, které říká, že to tam musí být minimálně jednou,
ale může to tam být i víckrát. Tady tohle to jsou všechno takové obecné kvantifikátory, které nám říkají buď žádný nebo jedna, tady to nám říká buď žádný nebo víc až x, a tady nám říká jeden, alespoň jeden, ale taky nějaké množství až x. Pak je tady kvantifikátor číslo napsané tady v těch chlupatých ušatých závorkách, které nám říká, to, co je napsáno před tady tímhle tím kvantifikátorem, tam musí být přesně daný počet krát. Pokud tam bude víckrát nebo míňkrát, tak to neplatí. A ten regulární výraz, popřípadě ten řetězec, potom nevyhovuje tomu regulárnímu výrazu. A eventuálně tady jsou tady tyhle ty, možné je tam zadat rozsah od minima po maxima, takže ten znak nebo skupina znaků, které jsou před těma chlupatýma závorkama, tam může mít od minima po maximum včetně. Včetně tady těchhle obou těch hranic. Když se podíváme na nějaké příklady, tady máme řetězec A, B, otazník C, který znamená, že máme Ačko a Bčko, to jsou prostě znaky, které tam budou, a to Bčko, pardon, AC jsou znaky, které tam budou, a to Bčko s otazníkem, tam může, buď tam být nemusí vůbec, a když už tam bude, tak jenom jednou. Takže tady tomuhle z tomu předpisu odpovídají celkem dva řetězce, AC a ABC, protože to Bčko tam buď nebude, anebo bude. Pak tady máme ten stejný příklad, ale s hvězdičkou. To znamená, že to Bčko, které je napsané před hvězdičkou, tam buď nebude vůbec, nebo tam bude jednou, dvakrát, třikrát a takhle bychom mohli pokračovat až do aleluja. Prostě takhle by se tam ty Bčka mohly postupně přidávat a všechny tady ty řetězce, které by tím vznikly, by odpovídaly tady tomu regulárnímu výrazu. Pak je tady plusko, to je velmi podobné jako hvězdička, s tím rozdílem, že to nezačíná bez toho Bčka, protože to Bčko tam musí být aspoň jednou. Takže zase, tady je to jedno, dvě, tři, čtyři, pět a tak dál, prostě musí tam ten znak, který je před tím pluskem napsaný, tam musí být alespoň jednou. Pak tady máme takovýhle kvantifikátor pomocí chlupatých závorek, ve kterém je napsána dvojka, to znamená, aby ten řetězec odpovídal tomu regulárnímu výrazu, musí tam být Ačko, dvě Bčka a jedno Cčko. Takový řetězec existuje v tomhle případě jenom jeden, takže není důvod, tady je to jako dost přesný, dost přesné zadání, dost jako striktní. Všimněte si, že otazník ani tolik ne, ale hvězdička a plusko, to jsou věci, které povolují dost jako značnou míru volnosti v tom, co tomu teda jako nakonec vyhovuje, zatímco takhle přesně zadané číslo nám říká, hele, to Bčko tam prostě bude dvakrát. Pokud tam bude jednou, neplatí, pokud tam bude třikrát, neplatí, musí tam být dvakrát. Po případě tady máme rozsah 2 až 4, to znamená to Bčko tam musí být dvakrát, třikrát nebo čtyřikrát, takže tady máme výčet, takovéhle tři řetězce tomu odpovídají A, B, B, C, 3Bčka nebo 4Bčka. Blutexo říká pozor na žravost kvantifikátorů, to je naprosto správná poznámka, je třeba dát si velký pozor na to, že takové hvězdičky a pluska, obzvlášť pokud jsou předtím doplněné o tečku, což je zástupný znak, o kterém si za chvilku povíme, tak ty nám často, v podstatě, kdybyste napsali tečka hvězdička, tak řeknete, tady může být znak a může tady být libovolně krát. A to je problém, protože tomu potom může odpovídat skoro všechno a musíte si dávat pozor na to, kde to je ukončeno a tak dál. Existují způsoby, regulární výrazy implementované v Pythonu v základním nebo v tom výchozím nastavení berou tu nejdelší možnou shodu. Dá se to přepnout, aby brali tu nejkratší možnou shodu, ale to už musíte potom vědět jak na to. Takže ať tak nebo tak, ať už jste si toho vědomi nebo nejste vědomi, ať už víte, jak to přepnout nebo nevíte, dávat pozor na to, že ty kvantifikátory můžou být dost jako nenažrané a ta shoda, kterou vy si myslíte, že bude třeba relativně krátká, tak se vám může natáhnout klidně až do konce toho případně hledaného řetězce. Tak, tady máme teda těch pár kvantifikátorů. Pak tady máme nějaké zástupné znaky, které se tam používají se speciálním významem. Je to tečka, což je zástupný znak pro jakýkoliv jiný znak. Glutexo píše, už několikrát v chatu, a já to vidím, jenom nemám čas přerušovat výklad, že to není pravda, že to není jakýkoliv, že to není jakýkoliv jiný znak. Můžeš to upřesnit, prosím? Jo, jasně. Tečka bez nějakého speciálního příznaku nemačuje nové řádky, znak nového řádku. Ano, to je pravda, k tomu bychom se potom dostali, máme to tam napsané dál v lekci. Takže ve výchozím nastavení tečka je jakýkoliv znak, kromě znaku nového řádku, což se dá potom ovlivnit v nastavení.
Jo, máme tam potom popsáno, jak se tady tohle dá přepnout, aby tečka byla opravdu jakýkoliv znak, včetně znaku pro nový řádek. Ale ve výchozím stavu tečka nemůže zastupovat nový řádek, ale může zastupovat jakýkoliv jiný znak. Střížka, tady taková ta stará známá střížka, kterou píšete na české klávesnici tam někde, kde je šestka, tak ta nám označuje začátek řetězce, případně řádku. Ono se totiž v regulárních výrazech dost liší, jestli vyhledáváte, jestli pracujete s regulárním výrazem a snažíte se ho aplikovat na řetězec, který obsahuje více řádků, anebo jestli na řetězec, který je jenom jednořádkový. Pokud pracujete s více řádky, takzvaný multiline, tak ta střížka označuje začátek řádku. To znamená, v podstatě můžete napsat regulární výraz, který projde soubor, který těch řádků má mnoho a vypíše vám jenom ty řádky, které tomu regulárnímu výrazu odpovídají. Pokud ale nepracujete v tom režimu multiline, tedy vícerádkového textu, tak ta střížka automaticky označuje začátek řetězce. Na opačném konci je značka pro dolar, která označuje konec řetězce. A dá se tím tomu regulárnímu výrazu říct, hele, tady musíš končit a dál už tam nesmí nic být. Dál už tam nesmí nic pokračovat. Eventuálně zase můžete napsat regulární výraz v tom režimu multiline, kterému řeknete, hledám jenom řádky, které končí tady těmi pěti znaky, tak tam napíšete těch pět znaků, dáte tam dolar a on v tom režimu multiline bude tady ten dolar považovat za konec řádku, místo aby ho považoval za konec celého toho řetězce. Tady tyhle ty zástupné znaky, tady máme třeba příklad A.C, tak tady tomuhle tomu regulárnímu výrazu odpovídá v podstatě jakýkoliv řetězec, který začíná na Ačko, končí na Cčko a mezi nimi je jakýkoliv jeden znak, kromě teda toho nového řádku v tomhle případě. Ale jakýkoliv jeden znak, to znamená, ten výčet je obrovský. Může tam být, že jo, všechno mezery, všechny možné znamenka, pluska, všechny čísla, malé písmena, velká písmena a tak dále. Prostě jakýkoliv znak může být tady mezi Ačkem a Cčkem. Je to nahrazené právě tou tečkou. Říkáte tím, tady může být cokoliv. A proto je ještě jedno důležité upozornit na žravost těch kvantifikátorů, protože kdybychom tady napsali A tečka hvězdička C, tak nám do toho automaticky spadnou úplně všechny řetězce, které začínají na A, končí na C a mezi nima může být úplně všechno. Mezi nima může být napsané celé dílo od Shakespearea, včetně všech mezer a já nevím čeho všeho. A bude to odpovídat. Jo? Takže na to pozor, hlavně na takové kombinace jako tečka plus, tečka hvězdička a tak dále. Ono se to používá se to velmi často, ale musíte si dávat pozor na to, co to znamená. Nicméně v takovéhle podobě, kdy je ta tečka bez jakéhokoliv kvantifikátoru, tak tam prostě můžete mezi A a C doplnit jakýkoliv znak a ten regulární výraz tomu řetězci bude pořád odpovídat, respektive ten řetězec tomu regulárnímu výrazu. Glutexu ještě píše správnou poznámku, ať si dáte pozor na to, že nahrazování v příkazových řádkách, jako je třeba hvězdička tečka PY, pokud potřebujete pracovat se všemi soubory, které mají nějakou konkrétní příponu, tak tam se nejedná o regulární výrazy. Jedná se o takzvané globy, což je něco, funguje to částečně podobně, ale dost zjednodušeně. A je třeba si dávat pozor na to, stačí asi pro tohle chvíli vědět, že to nejsou regulární výrazy. Konec konců zápisu hvězdička tečka PY odpovídají v té dané složce všechny soubory, které mají příponu tečka PY, i přestože hvězdička sama o sobě je kvantifikátor a tím pádem takhle napsaný regulární výraz by nebyl funkční. Jo? Takže pozor na to, že to, co používáte v příkazové řádce pro usnadnění práce nějaké hvězdičky ve jménech souboru, když je třeba mažete, vyhledáváte nebo podobně, tak to nejsou regulární výrazy. Tak, pak tady máme příklad s tou střížkou. Tady máme, a tady je zrovna použitý tady to, co jsem říkal, na co je třeba si dávat pozor. Takže máme tady střížku ABC, tečka, hvězdička. Takže pokud budeme mít vypnutý ten multiline režim, tak tady tomuhle tomu regulárnímu výrazu bude odpovídat pouze řetězec, který bude začínat na ABC a pak tam může mít úplně cokoliv, až úplně do aleluja. Takže stačí, aby začínal na ABC, pak tam bylo úplně cokoliv v libovolném množství a je to splněno.
Pokud budeme používat ten multi-line režim, tedy budeme používat více řádkové řetězce spolu s regulárními výrazy, tak tady tohle to znamená začátek řádku a tím pádem nám to z toho řetězce, který těch řádků má potenciálně víc, nebo případně z nějakého souboru, nám to vytáhne jenom ty řádky, které začínají na ABC a pak pokračují čímkoliv dalším. Včetně ničeho, takže tady to může být klidně řádek, který obsahuje jenom ABC a ten tomu taky vyhovuje. No, protože tady tečka sice nahrazuje libovolný jiný znak, ale hvězdička zároveň říká, že tam ta tečka nemusí být ani jednou, nebo ten znak, který byste tam nahradili za tu tečku, tak tam může být nulakrát. Takže teoreticky i řádek, který obsahuje jenom ABC, by tady tomu regulárnímu výrazu vyhovoval. Jo, takže takový nějaký zápis. Všimněte si, že ABC je v pohodě, ABCCC je taky v pohodě, ale ABBCC už v pohodě není, protože to nezačíná ABC, ty Bčka jsou tam dvě. Takže tady v tomhle tom jsme striktní. Než se dostaneme dál, je k tomu teďka nějaký dotaz? Není. Není. No ono se to asi objeví časem, až s tím budete nějak aktivněji pracovat. Tak. Abychom kromě takových těch obecných věcí jako tečka, která nám zastupuje nějaký znak, případně v kombinaci s nějakými kvantifikátory, abychom to nemuseli ty znaky takhle jako otrocky vypisovat, že si tam vždycky musíme napsat, co tam vlastně všechno má mít, tak existují skupiny znaků, které v regulárních výrazech můžeme použít a existuje několik způsobů, jak ty skupiny znaků zapsat. Pokud víte přesně, jaké znaky na tom konkrétním místě mohou být, tak se používají hranaté závorky a do těch hranatých závorek se napíše výčet těch znaků. Tedy tady tohle takovýhle zápis v hranatých závorkách odpovídá znakům A, nebo B, nebo C. Ne více, ne kombinace, ale jenom jeden znak tady z toho výčtu třech znaků. Pokud se vám nechcou ty znaky vypisovat všechny a víte, že je tam nějaký vztah, to je tam nějaký jako rozsah, který by se tam dal použít, třeba všechna malá písmenka anglické abecedy, tak můžete použít takovýhle rozsah. A až Z znamenají písmenka anglické abecedy od Ačko po Zka, všechna malá a nemusíte je vypisovat. Takže na místě, kde by v regulárním výrazu bylo napsáno toto, se může objevit jeden libovolný znak od A do Z. Malý. Malé písmenka. A u regulárních výrazů se dá zase, je tam spousta možností, jak nastavit chování, ukážem si to na konci, a jedno z toho nastavení chování je, jestli ten regulární výraz se má koukat na velká malá písmena, jestli má být takzvaně case sensitive, tedy senzitivní na velikost, citlivý na velikost písmen, nebo ne. Ale my bereme, že v základu je citlivý na velikost písmen a tím pádem Ačko a Zetko znamená jakékoliv písmenko, jenom jedno písmenko, anglická abeceda od malého A po malé Z, hotovo. Tady tyhle ty přístupy výše zmíněné se dají kombinovat, tedy můžete si napsat do hranatých závorek něco takového, můžete tam napsat ABC, tedy jedno z těch tří písmen, Ačko, Bčko, Cčko, nebo jakékoliv písmenko od X po Z, takže X, Y, Z, nebo jakákoliv číslice od jedničky po trojku. Tady z toho všeho, na místě, kde jsou napsané ty hranaté závorky s tímhle obsahem, se vybere jeden znak a ten tam na tom místě může být. No, žádný jiný. Takže tady tohle je v podstatě jenom kombinace těch předchozích dvou bodů. No a pokud se vám tady tyhle věci nechtějí psát ručně, nechcete všude psát A až Z a nechcete řešit všechny možné speciální případy, které můžou nastat, tak v Pythonu, ale i v jiných implementacích, existují speciální zástupné sekvence, které takovouhle skupinku zastupují. A to se jako nedá nikde naučit, dokonce se to nedá ani úplně dobře často pochopit z toho, jaký zástupný znak se pro tu sekvenci používá a tím pádem se to jako musíte naučit nebo mít u toho vždycky otevřenou dokumentaci. Jsou to takové tři dvojice, Dčko, Sko a dvojité V. To Dčko, to by se dalo říct, že to jsou jako digits, a tedy číslice, a pokud je to Dčko napsané takhle malým, tak to označuje číslice. Tady se to ještě liší, a to jsou všechno tady právě ty zjednodušení, kterýma je třeba se bránit, protože
a nebo kterýma je třeba se vyhnout, protože to potom jako zesložituje život. Vysvětlím. V Pythonu 2, Python 2, víte, že tam bylo třeba dělat nějaké speciální obezličky, aby Python 2 umělo pracovat s unikódovými znaky. Tedy se všema těma znakama, které dneska používáme, které jsou v té obrovské sadě Unicode, doporučuji vygooglit, je to strašně zajímavý. Je tam všechno přes všechny různé abecedy, všechny možné korejské, čínské, japonské znaky, jsou tam všechny ty emoji ikonky, které tak rádi píšete, jsou tam všechny české znaky a tak dále, tak dále. Tam toho obrovská spousta. A tak abyste tohle mohli používat v Pythonu 2, tak jste museli udělat něco extra navíc a museli jste si to tam jako zapnout a používat Unicode stringy a tak dále. V Pythonu 3 už to dělat nemusíte, tam už je všechno tak nějak v Unicodeu automaticky. A úplně stejně to funguje u regulárních výrazů. Tedy pokud jste v Pythonu 2 chtěli používat regulární výrazy a mít tam Unicode k dispozici a umožnit tam tu práci, tak jste si ten Unicode museli zapnout. Zatímco v Pythonu 3 je ten Unicode zapnutý automaticky a naopak, pokud nechcete pracovat s Unicodem a chcete se omezit jenom na ty základní znaky, tedy malá, velká písmena, anglickou abecedu, pár těch speciálních znaků jako vykřičníky, lomítka a tyhle ty věci, plus číslice 0 až 9, tedy jinými slovy všechny znaky, které jste schopni najít v té staré, dobré, známé ASCII tabulce, tak to tam taky jde. Tedy můžete, v Pythonu 2 bylo v základu se pracovalo jenom s ASCII a chtěli jste Unicode, tak jste si ho v tom regulárním výrazu mohli zapnout. V Pythonu 3 je to opačně. Tam máte automatický Unicode a pokud se s Unicodem nechcete crcat a chcete používat jenom ASCII znaky a víte, že ten vstup, který vám přijde, bude jenom ASCII, tak si zase můžete zapnout ASCII. Takže je tam jako kdyby ta obrácená logika. No a proto tady je tady tenhle ten popis. Protože lomeno D, tedy označení pro digits, tedy číslice, je vlastně ekvivalent pro tady tenhle ten zápis, ale jenom pro ASCII. Takže pokud pracujete čistě v ASCII režimu, teoreticky teda jenom s ASCII tabulkou, tak lomeno D je to samé jako napsat hranaté závorky 0 až 9. Tedy jeden znak, a už tady máme Davida, tedy jeden znak pro číslice od 0 po 9. Když budete mít zapnutý Unicode, což v Pythonu 3 budete mít automaticky teda, pokud si ho nevypnete, tak tady tohle z toho lomeno D bude zároveň označovat všechny další znaky z Unicodu, které jsou považované za nějakou reprezentaci číslic. A těch je tam jako kvantum. Já se v Unicodu tak dobře nevyznám, abych vám řekl, podle čeho se určujou. Vím, že mají nějaký prefix v tom svém kódovém označení, ale efektivně to může být i takovýhle nějaký znak speciální. Dejme tomu. Jo? To znamená, když napíšete lomeno D, musíte si být vědomi toho, že to nebudou jenom číslice od 0 po 9, ale může to být i hromada znaků z Unicodu, které taky odpovídají číslům. Pokud tohle nechcete v Pythonu 3 řešit, zapněte si ASCII režim a máte klid. Pak je tady druhá skupina, která je pojmenovaná jako velkým D, a je to v podstatě opak. Vždycky si všimněte, že ty písmenka jsou malé D, velké D, malé S, malé dvojité V, velké dvojité V. A to velké D je opak té skupiny, která je nad tím malým Dčkem. To znamená, ta skupina velké D označuje úplně všechny znaky, které tam jako je možné mít, kromě těch, které jsou popsané tím malým Dčkem. Takže zase, co to znamená, rozlišuje podle toho, jestli to je ASCII režim nebo Unicode režim. Nicméně je to takový doplněk v množinové terminologii. Jo? Vezmete všechny znaky, které máte, jako které si vůbec dokážete představit, a když z nich odstraníte ty, které jsou reprezentované tu skupinou popsanou výše tím malým d, tak získáte to, co vám zbyde v tom. To, co vám zbyde, je to velké d. To znamená v podstatě všechno, kromě číslic. Tak, ta situace bude podobná tady u těch zbývajících, takže to vždycky bude, to velké písmeno označuje všechno, kromě toho, co je popsané tím malým písmenem. Malé esko je označení pro všechny bílé znaky, tedy znaky, které je jich jako spousta a můžou být napsané různým způsobem a v Unicodu jich je taky celá řada. A tím pádem ty nejznámější jsou asi jako mezera a tabulátor. Nejčastěji se právě píšou nějak s pomocí mezerníku nebo tabulátoru, jejich kombinací a kompouzky a já nevím čeho všeho. Zkrátka jsou to všechny bílé znaky. Esko. Takže když budete chtít říct, že mezi dvěma slovy může být mezera, může tam být víc mezer, může tam být tabulátor, může tam být tohle, může tam být tamto, tak použijete tady tu skupinku esko. Zase ten stejný případ s velkým eskem. Chcete, aby tam mohlo být úplně cokoliv, ale ne bílej znak,
použijete velké S, protože to je doplněk tady téhle té množiny. Tedy všechny znaky, kromě těch popsaných tím malým S. Tak, a teďka je tady to dvojité V, což je asi nejobsáhlejší skupina možná. Tahle skupina v případě ASCII obsahuje všechny alfanumerické znaky a podtržítko. Proč je tam podtržítko, to se mě neptejte, to sám popravdě nevím, ale jsou to všechny alfanumerické znaky, to znamená, když se budeme zase bavit o ASCII tabulce, tak je to od malého Ačka po malé Zetko, od velkého Ačka po velké Zetko, od nuly po devítku a podtržítko navíc jako bonus, takže ekvivalent tady tohohle z toho relativně dlouhého zápisu v hranatých závorkách. V případě Unicodu jsou to úplně všechny znaky, které si dokážete představit jako alfanumerické, tedy včetně, je jich tam jako obrovská spousta dalších, které díky Unicodu do tady té skupinky přistanou, včetně českých znaků s diakritikou, takže takové to naše české žeše, čr a tak dál, tak ty tam taky, jo, to polské přiškrtnuté L a měkčené L a dvojtečkované U z němčiny a tak dál, tak to jsou všechno, které to v případě Unicodu bude akceptovat. Pokud se omezíte jenom na ASCII, tak je lomeno malé dvojité V ekvivalentem pro tady ten zápis. Opět situace stejná s velkým V, tedy označuje všechno, kromě znaku tady z toho malého V, takže je to zase závislé na tom, jestli používáte jenom ASCII režim nebo Unicode režim. Tak, než se dostaneme dál, je k tomu nějaký dotaz nebo nějaká doplňující informace? Mě by tě teda zajímalo, co určuje to, jestli je ten znak v Unicodu číslice nebo slovo, znak slova, tak je to prostě příznak toho znaku definovaný v Unicode standardu, je jich několik, je to jako právě bílý znak, znak slova, znak čísla, emoji a ještě pár dalších existuje a prostě to ten znak buď má nebo nemá. Takže to někdo prostě nadefinoval, někdo se rozmyslel, že tenhle ten znak je číslo, řekl, že je to číslo a my s tím pádem musíme potom do budoucna počítat. Super. A měl jsem pravdu v tom, že se to nějakým, že tahle ten definovaný atribut se nějak odráží v tom kódovém označení. Že se ty Unicode znaky, které jsou všechny číselné, tam mají nějaký speciální znak v tom, jestli se nepletu. Nebo nějaké písmenko, no, které jako označení. Nějaké nedo, ten číslo není vidět nikde. Jo? To číslo plus mě to je prostě arbitrární číslo, to je prostě IDčko, primární klíč a tam jako v tom to není. Je to, máš to v nějaké tabulce, kterou vydává Unicode konzorcium a jako není to součást toho čísla. Dobře. Já se pak budu muset podívat, já jsem to někde čet, nepamatuju se úplně, tak já to potom, když tak doplním, dám vědět, kde jsem se k tomu dostal. Tak. Ještě nějaký další dotaz nebo doplnění? Povídejte. OK, tak jdem dál. Pak tady máme takové další způsoby, jakýma se dá pracovat se skupinama znaků a jaké další speciální znaky, popřípadě jejich kombinace, se dají používat společně s nimi. Ono to už potom do budoucna může být docela matoucí, protože některý znak, třeba jak se tady dozvíte, znak střížky, už jste se dozvěděli, že znak střížky označuje buď začátek řádku, nebo začátek celého řetězce. A teď se dozvíte, že pokud tady tuhle tu střížku použijete v hranatých závorkách jako úplně první znak, tak ten výčet těch znaků, které za tou střížkou následují, znamená, že na místě, kde jsou v regulárním výrazu napsané tyhle hranaté závorky, tam může být úplně cokoliv, ale ne nic z toho výčtu. Takže vlastně střížka napsaná jako první znak v hranatých závorkách nám obrací význam těch hranatých závorek. Kdybychom tady použili hranaté závorky takhle, obyčejně, s nějakým výčtem znaků, tak tím říkáme, hele, na tomhle místě může být buď Ačko, nebo Bčko, nebo Cčko. Jeden tady z těch tří znaků tam může být. Když to ale napíšete tady tímhle tím způsobem, tak tím říkáte, hele, na tomhle místě může být jakýkoliv znak, ale nesmí to být pětka, nesmí to být šestka a nesmí to být sedmička. Takže pozor na to, že i ty speciální znaky, respektive znaky s tím speciálním významem, mohou mít ten speciální význam závislý na té poloze, kde
kde je zrovna ten konkrétní znak napsaný, že aby vás to nevyděsilo. Tak, další možnost, jak pracovat s nějakýma skupinama, respektive to nejsou jenom skupiny znaků v tom smyslu hranatých závorek, ale můžou to být nějaké podskupiny, respektive podčásti celého toho regulárního výrazu, jsou kulaté závorky. Kulaté, když potřebujete označit nějakou část regulárního výrazu, aniž byste nutně museli měnit jeho význam, tak použijete kolem té takzvané skupiny, použijete kolem té skupiny kulaté závorky a to vám dá několik možností, když si takhle označíte skupinku kulatýma závorkama. Jednak se na tu skupinu potom můžete odkázat pomocí lomeno číslo té skupiny, přičemž ty skupiny jsou automaticky očíslované od jedničku, to si za chvilku ukážem. Ale jednak, když potom budete vyhledávat, tak jste schopni ty jednotlivé skupinky, které odpovídají tomu regulárnímu výrazu, z toho vytáhnout ven. To si potom ukážeme v příkladu na konci. Ale v neposlední řadě, když máte skupinku označenou kulatýma závorkama, tak jste schopni pro celou tu skupinu použít nějaký kvantifikátor. Takže vy řeknete, hele, tady mám skupinu, která obsahuje něco, nebo nějaký podregulární výraz, nějakou část toho regulárního výrazu. Tu si označíte kulatýma závorkama a za ní můžete napsat kvantifikátor a říct a tohle chci, aby se tady opakovalo jednou, dvakrát, nebo aby to tu nemuselo být vůbec, aby to tu mohlo být libovolně krát pomocí hvězdičky a tak dále, a tak dále. Takže to všechno vám umožňuje udělat kulaté závorky a ty tím pádem tady v tom regulárním výrazu mají svůj speciální význam spíš co se týče struktury, než aby měli sami o sobě teda nějaký speciální význam. Když do regulárního výrazu přidáte kulaté závorky a uděláte to dobře, na správném místě a tak dál, tak nezměníte většinou jeho význam. No, to si potom ukážem v příkladech. Jeden příklad máme hnedka tady na začátku. Tady máme Ačko a za ním je použitý kvantifikátor 3, tedy specifický kvantifikátor. Tady, aby ten regulární výraz, nebo aby ten řetězec odpovídal regulárnímu výrazu takhle napsanému, tak tady musí být 3 Ačka za sebou. Pokud tam bude 1, 2 nebo 4, tak to prostě neplatí, musí tam být 3. No a celé tady tohle je obalené kulatýma závorkama, což z toho dělá skupinu. A protože v tom regulárním výrazu je ta skupina první a navíc jenom jedna, tak se na ní můžeme odkázat tady tímhle tím způsobem, tedy lomeno jedna, čímž efektivně říkáme, že tohle, to všecko, co je tady v těch kulatých závorkách, tedy Ačko zopakované třikrát, se má tady zopakovat ještě jednou v té stejné podobě. Takže řetězec, který by odpovídal tady tomu regulárnímu výrazu, by musel mít 3 Ačka, mezeru a další 3 Ačka. Takhle jednoduše můžete některé části toho regulárního výrazu zopakovat pomocí tady skupin a použít to přímo v tom regulárním výrazu, přímo jako jeho součást. Ty kulaté závorky se potom hodí i takhle mít definované i mimo, to si ukážeme při tom vyhledávání a bečování a tak, ale můžete je takhle využít i přímo v něm, pokud budete potřebovat nějaký kousíček zopakovat, tak lomeno a číslo té skupiny a máte to. Není to tak úplně jednoduché napsaní, ale dokonce ty skupiny, napsané pomocí nebo označené kulatýma závorkama, se dají i pojmenovávat. Ale to už se píše docela neúplně tak jako hezky. Podívejte se na to do dokumentace, pokud by to někoho zajímalo, já vám s tím rád pomůžu to vysvětlit, ale nechtěl jsem to dávat tady úplně do těch začátečnických materiálů. Vám bude pro začátek stačit vědět, že ty skupinky se očíslují sami. Tak a poslední takový znak, který si jako ukážem, který má nějaký speciální význam v regulárních výrazech, je svislá čára, neboli svislítko, neboli pipa, nebo roura z Linuxových systémů a tak dál. Prostě tady tohle je ta svislá čára. Tak ta se používá k tomu, k oddělení několika regulárních výrazů, po případě jejich částí, v případě skupin. To znamená, tady tohle, tahle svislá čára nám umožňuje říct, že se můžeme rozhodnout mezi dvěma variantami. Pokud ta svislá čára je napsána jenom takovýmhle způsobem někde uprostřed regulárního výrazu, tak tím v podstatě říkáme, že ty regulární výrazy jsou tam dva a my si můžeme vybrat, jestli chceme, jestli bude platit ten levý nebo ten pravý, tedy řetězec, který vyhovuje alespoň jednomu z nich, bude platný, takže tady tomuhle z tomu regulárnímu výrazu bude odpovídat řetězec AAA, po případě nebo řetězec BBB, oba dva, protože při tom vyhledávání nebo validaci si ten regulární výraz řekne, aha, buď to platí pro tu levou polovinu, nebo to platí pro tu pravou polovinu.
Samo o sobě to takhle, kdyby to bylo v rámci, mimochodem těch svislítek nebo těch svislých čar, tam může být více, takže můžete dát tady tím způsobem na výběr i z více variant. Nemusí to být nutně jenom dvě. Tady tohle to použití takhle jako napřímo v regulárním výrazu se úplně často jako nevidí, moc se to nepoužívá. Kde se to používá daleko častěji, tak je právě v rámci skupin. Tady už nám to trochu jako se zesložituje, ten regulární výraz. Ale vždycky si musíte uvědomit, nebo si musíte si to zkusit jako představit, že ten regulární výraz se zpracovává nebo řeší se od začátku do konce. Já poprosím Glutexa, jestli bys mohl si vypnout mikrofon. Normálně mi to nevadilo, ale ono to asi bude na záznamu. A ty tam srkáš ten svůj vaječňák a víš, jak to... Tak si to pustí někdo v létě a bude si říkat, že to je blbý. Tak, tady už máme regulární výraz, který je drobátko složitější, ale jak říkám, nezapomeňte, tam potom na konci lekce jsou mimochodem odkazy na nějaké pomocníky, které vám pomůžou ten regulární výraz obarvit, vysvětlit, ukázat, jak funguje. Dokonce existují i nástroje, které vám umožní vizualizovat a tak, je toho spousta. Co tady máme napsáno? Máme tady kulatou závorku. OK, to znamená, že tady začíná nějaká skupina, dobrá, ta skupina tady potom končí. Super. Co máme uvnitř té skupiny? Máme tady napsáno, že máme tady výčet AB, hra na těch závorkách, tedy na tomhle místě v řetězci, na tom hned prvním místě v řetězci, se teda může objevit Ačko nebo Bčko, jeden z těch dvou znaků. A zatím je kvantifikátor, kde je napsaná dvojka, to znamená Ačko nebo Bčko, tam musí být dvakrát za sebou. Takže tam bude AA, AB, BA nebo BB. To jsou všechny možné kombinace, když máte dvě pozice a dva znaky. Takže tady tohle to nám říká. A protože je to ve skupině, tak tady je nebo, tam může být Z. Takže při validaci tady toho regulárního výrazu se to nebo, tady ta svislá čára, vyhodnocuje v rámci té skupiny. Takže platit to bude, pokud tam bude nějaká kombinace Ačka a Bčka o délce 2, tedy AA, AB, BA, BB, nebo tam bude Zko. Oboje platí. Buď jedno, nebo druhý. A pak ten regulární výraz pokračuje dále, je tam napsáno K. No a to K tam musí být, tam není žádná alternativa. Už na něho neplatí to svislítko, tady ta svislá čára, protože to platilo jenom v rámci téhle skupiny. A tím pádem je tady prostě káčko. Takže ten finální řetězec musí končit káčkem. Hotovo. Když jsme si to takhle v hlavě rozebrali, co by tomu mohlo odpovídat, tak už není tak úplně těžké z toho sestavit celkový výčet těch řetězců, které by tomu mohly odpovídat. AAK, ABK, BAK, to jsou všechno tady tyhle tyto. AA, AB, BA, ABB, to jsou všechny možné kombinace. Tady téhle z té skupiny, ta varianta nalevo od svislé čáry. Takže jak jsem říkal, AA, ABB, ABB, pak je to nasledované tím káčkem. A nebo ta druhá varianta z té první skupiny je, že tam může být buď ta kombinace těch dvou písmenek na začátku, anebo Zetko. To znamená, poslední varianta, poslední řetězec, který tomu regulárnímu výrazu odpovídá, je ZK. Protože jedno nebo druhé. A to svislítko je ve skupině, takže to platí pro tu skupinu. Tam se může regulární výraz rozhodnout, jestli teda využije tu levou nebo tu pravou variantu, ale pak ta skupina končí a za skupinou je napsané K, a tím pádem to K tam prostě musí být. Tohle je asi vysvětlení všech těch možných speciálních znaků. Jak říkám, pro začátek, když budete nějaké regulární výrazy psát, tak určitě doporučuji využít nějakého pomocníka, nějaký online nástroj, který vám s tím pomůže. A když už něco vyplodíte vy sami a napíšete nějaký regulární výraz, což pak budete dělat za domácí úkol mimochodem, tak rozhodně si ho tam můžete zkontrolovat, nechat vysvětlit, když už nic jiného, tak zvalidovat a tak dál. A já se potom budu pokoušet třeba najít nějaké alternativy, které jsou třeba validní, ale vašemu regulárnímu výrazu neodpovídají a podobně. To ještě potom spolu nějak domyslíme. Každopádně další speciální znaky, a už jich pravda jako nechybí mnoho,
už se to hodně potom liší právě tou implementací a nastavením a podobně, tak mnoho dalších speciálních znaků než ty, které jsme si teďka vysvětlili, už v regulárních výrazech moc jako nepotkáte. Jo, tady tohle to obsahuje v podstatě všechno možné, s čím se tak můžete setkat. Ty kvantifikátory, ty jsou snad jako skoro všechny, řekl bych. Ty speciální znaky zástupné taky, to jejich použití, tady ty skupinky, to může být ještě různé pro různé programovací jazyky, ale tady tohle je ten základ, který je dostupný však všude. A tak dál. Tady to použití střížky v hranatých závorkách, to se používá velice často. Odkazování se na skupinu, to se taky používá velice, velice často v regulárních výrazech, především v těch, které se používají k nahrazování něčeho. A potom to svislítko, to samozřejmě taky. Tak, ono vás třeba ještě nějaké otázky postupně napadnou. Případně můžeme klidně zkusit nějakou specialitu potom ukázat nebo vysvětlit na pivo, pokud by byl zájem. A teďka už se můžeme odvrátit na chvilku od teorie, která je tady v tomhle tom případě úplně jako bezbřehá, protože regulární výrazy jsou hodně spjaté s různými automaty, které se kreslí na vysokých školách ručně a podobně. Takže fakt jako studovat tam jde až do zblbnutí. Ale nám stačí tady ten teoretický základ k tomu, abychom byli schopni modul re v Pythonu použít k těm účelům, o kterých jsme si pověděli na začátku lekce. Takže ten úplně první účel, ke kterému to může sloužit, je validace. Validace se nejčastěji provádí pomocí funkce match. Mimochodem, modul, který pracuje s regulárními výrazy v Pythonu, se jmenuje re. Modul re, tedy regular expressions. A my můžeme ten modul re s nějakým speciálně napsaným regulárním výrazem pro konkrétní účel použít k tomu, abychom nějaký řetězec validovali. V tomhle tom případě, tady v této ukázce, se pokusíme validovat uživatelské jméno, tak jak ho mají uživatelé, teda studenti nebo zaměstnanci a uživatelé dalších systémů na Vysoké škole báňské, kde je to uživatelské jméno tvořené třemi znaky, malými znaky anglické abecedy, nic víc tam být nemůže, a dvěma až čtyřmi číslicemi, které zatím následují. Tak, ten regulární výraz napsaný v rostringu vypadá takhle, tedy máme tady malá písmenka anglické abecedy A až Z v celkovém počtu 3, která jsou potom následovaná číslicemi 0 až 9, jejich libovolnou kombinací, o délce 2 až 4. To, co se tady děje, to, co je tady zajímavé, je, že my tady dáme vždycky ten regulární výraz, tedy nějaký popis toho, co vlastně se snažíme, jako nějaký ten předpis, a pak tady dáváme řetězec, který se snažíme tou validací prohnat a zjistit, jestli ta validace prošla nebo neprošla. Pokud vám volání té funkce match, pokud vám něco vrátí, tak je to tady tenhle ten match objekt, se kterým potom můžete dál pracovat, to si za malinkou chvilku ukážem. Pokud vám nevrátí nic, respektive vrátí vám none, tak ta validace neprošla a k žádné schodě tam nedošlo. Tedy ta funkce match vrací nějaký speciální match objekt, všimněte si, že to je napsáno s velkým M, protože to je nějaké instance, nějaké třídy. Takže je to tady ten match objekt, pokud tam k té shodě došlo, a my s tou shodou potom můžeme dále pracovat, a získávat různé jejich parametry a získávat ty skupiny z toho, co jsem předfoko popisoval a tak dál. Pokud tam ale ke shodě nedojde, tak máte smůlu a zpátky dostanete none. Takže tím se dá jednoduše říct, jestli tam ta validace prošla nebo neprošla. Všimněte si, že tady tenhle ten první případ, kdy máme tři písmenka a tři čísla, validace projde, schoda byla nalezena, hotovo. Když tady máme pořád stejný regulární výraz a máme tady čtyři písmena a tři čísla, validace neprojde, protože to neodpovídá tomu regulárnímu výrazu. My jsme tady jasně řekli, že chceme, aby tam byly písmenka za sebou v řadě jenom 3, tady máme písmenka 4. Dál se ve vyhodnocování ani nepokračuje, prostě už od začátku to nevyhovuje a basta. Tady je ten stejný případ, ale je tu o písmenko míň, místo o písmenko víc, tak je tady míň, zase to neprojde. A tady máme další případ, který obsahuje 3 písmena a 4 čísla. A to vyhovuje, protože tady máme 3 písmena a 4 čísla. Tak. Jo, tady máme potom ten match object, tedy ten objekt, který dostanete ven
ve chvíli, kdy k té validaci došlo. Za normálních okolností, když provádíte nějakou jednoduchou validaci a nepotřebujete z toho jako dostat žádné informace úplně ven, tak vám stačí vědět, že vám re.match, ta funkce z modulu re, vám nevrátila none. Pokud vám vrátila none, víte, že ten regulární výraz prostě neseděl tomu řetězci, který jste tomu předhodili, a tím pádem se můžete podle toho adekvátně v tom vašem programu zachovat. Pokud dostanete match object, tak víte, že tam k té shodě došlo, nějaká shoda tam byla nalezena a můžete s ní dále pracovat. Samozřejmě nemusíte, záleží, jestli potřebujete nebo nepotřebujete. Každopádně to, co vám vrátí tady takovéhle volání, tady vidíte, že máme validní zápis, 3 písmenka, 4 čísla, tak je teda nějaký ten match object a ten má spoustu užitečných vlastností. Máme tady třeba match.span, tady tahle ta metoda span vám vrátí indexy, odkud kam v tom řetězci ta shoda byla nalezena. Za chvilku uvidíte, proč to může být užitečné. Takže tady vidíte, že ta shoda, kterou jsme našli, začíná na znaku číslo 0 a končí na znaku číslo 7. Pomocí startu se dá, pomocí tečka start a tečka end se dají tady tyhle ty čísla vytáhnout jednotlivě. Takže tečka start vrátí 0, tečka end vrátí 7. A máme tady i možnost tečka groups a my jsme tady udělali, to jste si možná všimli, oproti tady tomu základnímu regulárnímu výrazu jsme tady udělali změnu. Tady v tom regulárním výrazu jsme totiž použili kulaté závorky. Ten regulární výraz je úplně stejný a těma kulatýma závorkama se jeho význam nijak nezměnil. Zase tady máme A až Z třikrát a 0 až 9 dvakrát až čtyřikrát. Ovšem, máme tady kulaté závorky. Tady jedna začíná, jedna končí, takže ta první skupina by nám měla pochoroupat, pokud tam dojde ke shodě, tak ta první skupina by měla do sebe uložit ty tři znaky a tady máme druhé kulaté závorky, kde jsou ta dva až čtyři čísla, takže zase, pokud dojde ke shodě, tak tady máme tu číselnou část. A k tomu jsme tady přesně využili, takže díky tomu, že jsme dostali match object tady z toho volání, tak víme, že tam k nějaké shodě došlo a voláním match.groups si z toho můžeme vytáhnout ty jednotlivé skupiny. Takže nejenom, že jsme provedli validaci tady tohohle z toho řetězce oproti tady tomuhle z tomu regulárnímu výrazu, ale zároveň, když jsme tam nalezli schodu, tak jsme tady mohli se dostat k těm jednotlivým částem, které jsme si v tom regulárním výrazu označili těma kulatýma závorkama. Takže tady tohle je takové praktické použití kulatých závorek, když si uvědomíte, že byste mohli chtít to, co validujete, rozdělit třeba na nějaké části, skupiny a tak dále, tak kulaté závorky jsou na to třeba super, pokud z toho chcete vytáhnout nějakou další informaci. My tady ale v tom našem regulárním výrazu a v té validaci, tak jak ona je, tak tady máme jeden problém. A ten problém vypadá následovně. My když použijeme stejný regulární výraz pro tu validaci jako předtím, už tady zase nemáme ty kulaté závorky, s tím teďka nepotřebujeme manipulovat. Takže máme tady tři znaky a máme tady dvě až čtyři čísla. Tak co se stane, když my tomu předhodíme řetězec, který odpovídá tomu regulárnímu výrazu, ale je delší, než je ten regulární výraz, než je ten předpis. Tady v tomhle tom je... Tady tohle může často lidem způsobovat problémy, protože oni, my si za chvíli ukážeme tu druhou ze dvojičky, tady ta první funkce je match na tu validaci, ta druhá je na search, která vyhledává v řetězci kusy toho řetězce, nějaké podřetězce, které odpovídají tomu regulárnímu výrazu. Potíž je v tom, že match automaticky kontroluje od začátku, tedy pokud ten řetězec tak jak je napsaný, od začátku odpovídá tomu regulárnímu výrazu a ten regulární výraz se, tak říkajíc, vyčerpá, ještě než se dostaneme na konec toho řetězce, tak je to označeno jako validní a je tam označena shoda. Všimněte si, že my tady máme tři znaky, ale máme tady celkem pět číslic a ten match object nám řekne, jo, hele, je tady shoda 0 až 7 a ten match je ve skutečnosti o ten jeden znak kratší. Protože match si automaticky hlídá, aby ta shoda začínala hned od samotného začátku toho řetězce, ale už si nehlídá ten konec. Takže v tomhle případě, pokud by nám někdo zadal takovéhle uživatelské jméno, které obsahuje o jednu číslici víc, než by mělo z nějakého důvodu, tak on nám tam tu shodu najde.
ale z té shody bude ignorovat ten poslední znak. Tady si můžeme pomoct. My víme, že teda teď už víme, že meč pracuje od začátku, takže začátek značit nemusíme, to meč dělá sám o sobě. My ale můžeme označit konec. A to můžeme udělat tím dolarem. Takže my když tady řekneme, hele, neregulární výraz je furt stejný. A až Z, 3x, 0 až 9, 2x až 4x a konec. Tady je dolar. Dál už to pokračovat nesmí. Tady budou tam čísla 2 až 4, ale za nima už nesmí nic být. A když takovému regulárnímu výrazu, kde je tahle ta kotva na konec toho řetězce, aplikovaná explicitně, tak takovému regulárnímu výrazu už tady tenhle ten nepovedený řetězec vyhovovat nebude. Protože on to zvaliduje jako, jo, hele, 3 znaky, to sedí, hele, 4 čísla, to taky sedí, ale ten řetězec, který validuješ, za těma 4 číslama nekončí, má tam číslo navíc. A tím pádem už tam k té shodě nedojde. Takže, po naučení z toho zní, je třeba si dát pozor na to, že existuje rozdíl mezi match a search. Search si za chviličku vysvětlíme spolu s dalšíma. A je třeba si dát pozor na to, že match validuje ten řetězec od začátku a pohlídá si, aby to začínalo opravdu tam, kde to začínat má. Ale pokud se ten regulární výraz, tak říkajíc, vyčerpá dřív, než se dojde na konec toho řetězce, tak ta shoda tam pořád je. Ale může v tom řetězci být jenom částečná. Takže nemusí nutně celý ten řetězec odpovídat tomu regulárnímu výrazu. Ale to se dá pošefovat tím explicitním dolarem. Glutexo tady radí full match. Je to něco, co tam je, něco, co tam je v Pythonu? A nebo? Jo, stejně jako je match, tak je i full match a ten dělá přesně toto. Dokonce, vidíte to. Tak to je potom jedna z věcí, co by tady chtělo dopsat do materiálu. Takže nemusíte... nemusíte si tady tohle psát tím dolarem, ale můžete použít z modulu re funkci fullmatch a ta funguje dle očekávání. Díky za to. Takže fullmatch. A nebo dolar. Záleží, co se vám bude líbit víc. Tak, je tady k tomu k té validaci, k tomu matchování nějaký dotaz? Dobře, nyní. Tak můžeme přistoupit k vyhledávání. Vyhledávání z pohledu zápisu regulárních výrazů je úplně stejný. V podstatě napíšete jednou regulární výraz, který má něco nějak zpracovávat, nebo existuje nějaká pravděpodobně neprázdná množina řetězců, a tím už se dostáváme právě do všech těch možných jako teorií a tak. Napíšete regulární výraz, kterému odpovídají nějaké řetězce. A potom je na vás, jestli ten regulární výraz chcete použít k validaci, nebo chcete řetězce, které tomu regulárnímu výrazu odpovídají, hledat v nějakém dalším textu a tak dále. Už je potom jenom na vás, jak to použijete. Tu validaci jsme si ukázali a na to, abyste mohli pomocí regulárního výrazu vyhledávat, tak na to existuje těch metod hned několik. První, teda metod funkcí. Ono jsou to totiž zároveň funkce a metody, to si ukážeme za malou chvilku taky. První je search, další je find all a třetí je find iter. Search dělá něco podobného jako match s tím rozdílem, že vyhledává napříč celým tím řetězcem, tedy nehlídá, pokud si to nenapíšete do toho regulárního výrazu pomocí střížky a dolarů, tak vám nehlídá explicitně začátky a konce řetězců nebo začátky a konce řádku, to je mu jako dost ukradený, ale snaží se najít shodu s tím vaším regulárním výrazem, a ve chvíli, kdy najde první shodu, tak končí a tu shodu vám vrátí. Takže search slouží k tomu, aby vám řekl, jestli se tam nějaká shoda v tom řetězci nachází a pokud ano, tady ji máte a hotovo, dál nehledám. Jestli je tam těch shod 10 nebo jenom ta jedna, to se pomocí searche nedozvíte. Prostě vám dá tu první, kterou najde a je to. My tady máme řetězec naše staré hodiny bijí 4 hodiny. Oblíbená cimrmanovská věta. A náš regulární výraz je takhle jednoduchoučký, máme tady tečka y, což znamená, že tam může být jakýkoliv znak nasledovaný malým y. OK? Když tady tohle strčíme jako dva vstupy pro funkci search, dostaneme zpátky match object, který nám řekne, hele, tu schodu jsem našel, tady je ten span, tady tu schodu jsem našel na znacích 15
až 17, což budou tady tyhle ty dva znaky. A konkrétně, konkrétní kus řetězce, který tomu regulárnímu výrazu odpovídal, je tady tohle to NY. Jo? Takže takhle funguje search. Dáte mu regulární výraz, řetězec, ve kterém chcete hledat, řeknete mu hledej a on prostě najde první shodu, v tu chvíli končí, tu vám vrátí, dělejte si s tím, co chcete, můžete s tím pracovat. Pokud vám tohle úplně nevyhovuje a rádi byste jako všechno, tak máte dvě možnosti. První je find all. To je funkce, která funguje velmi podobně jako search, akorát se nezastaví, má dva rozdíly, nezastaví se na první shodě a druhým rozdílem je, že nevrací match objekty, ale vrací přímo ty řetězce, které tomu regulárnímu výrazu odpovídaly. Takže nemáte match object, nemůžete s tím jako nijak dál pracovat, ale máte přímo ty řetězce, které tomu regulárnímu výrazu odpovídaly. V našem případě máme teda naše staré hodiny být 4 hodiny, regulární výraz je stejný, tečka y. A funkce find all nám vrátí ny, ty a ny. Protože když prochází ten řetězec zleva doprava, tak tady najde ny, tedy libovolný znak následovaný malým y. Tady máme ty, ty, a tady máme ny. Takže všechny tady tyhle ty tři podřetězce dostanete. Dostanete je hned, nemusíte se o nic jako dalšího starat, dostanete přímo jako seznam, ale jsou to řetězce. Už nezjistíte, nebo můžete samozřejmě to udělat jako si to jako naprogramovat bokem, ale přímo tady z toho volání už nezjistíte, kde ty podřetězce byly a tak dále, a tak dále. Už máte jenom ty podřetězce. Což může být jako bohatě dostačující, pokud třeba hledáte já nevím, e-mailové adresy nebo něco podobného a nezajímá vás, kde v tom řetězci jsou, chcete jenom tu konkrétní adresu ven, no tak proč ne? Tak můžete, použít find all. Jiná varianta tady tohodle z toho, Glutexo tady spojuje dopředu, že chce vidět regex na e-mailové adresy. Na konci si jeden ukážem a zároveň si řekneme, že nefunguje. Ale to nechci přebíhat. Pak je tady ještě jedna varianta find iter, což jak už její název napovídá, je iterátor. Respektive je to metoda find, která umí najít všechny shody. Nedávám je zpátky hnedka. Je to jako iterátor, takže je můžete procházet pěkně postupně jednu po druhé, tak jak na ně přijde. A zároveň nedostanete jenom obyčejné podřetězce, ale dostáváte zase ty match objekty, tak jako v případě match nebo search, takže s nimi můžete i nadále dál pracovat. Takže naše tady stejný příklad pořád, naše staré hodiny byly 4 hodiny, regulární výraz tečka y, máme tady re, find, iter a abychom viděli ten výsledek, tak je tady tohleto přetypováno na list, teda tím pádem se z toho stane seznam a automaticky nám to ten iterátor vyčerpá. Takže tady můžeme vidět ten první match object 15 až 17 NY, druhý 24 až 26 TY a třetí tady vpravo 33 až 35 NY. Jo? Takže vidíte, že pokud chcete najít první shodu, stačí vám search a dostanete match object. Pokud chcete všechny naraz a vůbec vás už nějako nezajímá další zpracování, potřebujete jenom podřetězce, použijete find all. Pokud chcete všechny a zároveň chcete match objekty, můžete použít find iter. Je tady jedna věc, u které je třeba mít se na pozoru a kterou se dočtete v dokumentaci hned úplně na začátku, když si začnete číst o tom, jak se tady tyhle ty funkce a popřípadě metody chovají. A to je speciální případ, a já ho tady záměrně zmiňuji, který se týká toho, co když tady tenhle ten regulární výraz vyhovuje částem toho řetězce, které se navzájem přikrývají. To samozřejmě není problém pro funkci search, protože tam vám najde vždycky první shodu a na všechno ostatní první, takže to je pohoda. Ale už to může být problém pro find all, po případě find iter, kde byste mohli získat jako pocit, že tam by ten výsledek, který dostanete ven, že by mohl být jiný. Máme tady příklad, ten regulární výraz je pořád stejný, je to tečka y. Akorát ten řetězec, ve kterém to hledáme, je y, mezera y, y. Jak to funguje? To vyhledávání pomocí toho regulárního výrazu probíhá zleva doprava a ve chvíli, kdy mu nějaká část toho řetězce vyhovuje a vy tím pádem můžete dostat ven jako výsledek, tak už se tahle část toho řetězce, tenhle podřetězec, už se potom neporovnává znova. Jinými slovy,
tady přijdeme na ty první dva znaky a řekneme, tady tohle z toho vyhovuje, takže dostanete ven, tady pomocí find all dostanete dva y, ale tady už se dál neřeší, už by, i přesto, že kdybychom se posunuli jenom o jeden znak doprava, tak tyhle dva y by tomu předpisu regulárnímu výrazu vyhovovaly taky. Ale tohle už se neřeší, protože ten, ty podřetězce, které vám tyhle ty funkce vrátí ven, se nesmí překrývat. Přímo je to v dokumentaci napsané, je to non-overlapping, tedy nesmí se překrývat. Takže i přesto, že tenhle, tyhle dva znaky tomu vyhovují a tyhle taky, tak dostanete jenom ty první dva, protože kdybyste měli dostat i ty další dva, tak se to mezi sebou už překrývá. Takže na začátku dostanete dva y. Tady, když půjdeme dál, tak tohle tomu nevyhovuje, protože nevyhovuje. Takže další shoda je až tady, mezera y. Jo? Víte, že tečka je zástupný znak za cokoliv, takže včetně mezery. Takže tady máme mezera y. A poslední, který tomu vyhovuje, je y, y. To jsou tady tyhle ty dva poslední. A to jsou zase, je to zase tak, že i když tomu vyhovovali tady ty, kdybychom šli, posouvali se o jeden znak, tak už je nedostanete, protože tenhle y už byl součástí toho té prostřední shody a tím pádem už můžete dostat jenom tady tyhle ty dva z kraje. Takže na to je třeba dávat pozor, jakým způsobem se to chová ve chvíli, kdy se ty regulární výrazy nebo ty zhody regulárních výrazů překrývají, tak je dostanete jenom ty, co se nepřekrývají, i kdyby se hnedka jako překrývali. Jo? Tak, klidně se ptejte, kdyby vás cokoliv napadlo. My se tady podíváme ještě na tu poslední část, o které jsme mluvili, a to je nahrazování. Nahrazování se provádí metodou sub, nebo to bude pravděpodobně zkráceně z nějakého substitute, tedy nahrať, a která funguje velmi podobně jako replace u řetězců, s tím rozdílem, že u replace u řetězců samozřejmě musíte říct, jaký konkrétní řetězec chcete nahradit nějakým jiným, zatímco v případě regulárních výrazů je samozřejmě to, co se má nahradit, popsáno regulárním výrazem, zcela nepřekvapivě. Takže my tady máme, těch parametrů je tady více, máme tady jako poslední řetězec, ve kterém to budeme nahrazovat, máme tady jako předposlední řetězec, kterým to budeme nahrazovat, a tady tím regulárním výrazem je napsaný předpis, co se bude nahrazovat. Respektive, jaká shoda, v čem se musí tady ten řetězec shodovat, tady s tím regulárním výrazem, aby došlo k nahrazení tady téhle z té části, tady tímhle s tím řetězcem. V našem případě máme tady bread and butter and ham and spam. A vidíte, že tady jsou and napsané, vidíte, že tady jsou dvě mezery, tady jsou ty mezery dokonce čtyři, tady jsou zase dvě, je to celý takový nějaký rozbitý, řetězec nevypadá moc pěkně, tak jsme se rozhodli, že slovíčko and, které je z obou stran obklopené libovolným počtem mezer, nahradíme tady za jednu mezeru, ampersand a jednu mezeru, aby se to tak nějak jako hezky učesalo. Takhle vypadá ten předpis, ten regulární výraz, tedy lomeno S označuje bílé znaky, tedy i kdyby tam nebyly jenom mezery, ale byly by tam tabulátory a bylo by tam v podstatě jakýkoliv jako jiný bílý znak si dokážete představit, tak to je to, co hledáme. Je tady plusko, takže minimálně jeden nebo více výskytů nějakých těch bílých znaků. Hned zatím je teda AND, tohle nemá žádný speciální význam, to je prostě řetězec, takže hledáme tam to slovíčko AND mezi slovy. A to AND musí být zase následováno nějakým musí být zase následováno zase nějakými bílými znaky s výskytem jednou a víc. Když to takhle pustíme, substitute automaticky nahrazuje všechny výskyty, takže tady tohle tomu odpovídá, tady tohle tomu taky odpovídá, tady celé tady ten kus tomu odpovídá a tady tohle taky. A tím pádem nám ten první, druhý, třetí výskyt bude nahrazený pěkně jedným mezerou a jedním ampersandem. Tady těmi co znaky. Takže super. My si u té funkce substitute můžeme samozřejmě definovat, myslím, že to je stejně jako u metody replace řetězcové, že chceme nahradit jenom určitý počet těch výskytů, aby je nenahradil úplně všechny a všude, ale třeba chceme nahradit jenom ten první, který narazí. A to se dělá pomocí tady pojmenovaného argumentu count. A tím pádem on ten řetězec v podstatě nechá stejný a nahradí jenom ten první výskyt, což je tady tenhle ten mezi bread
and butter, ten nahradí pěkně tady za ten jeden znak s dvěma mezerama a všechny ostatní nechá tak, jak jsou. Takže to je použití regulárních výrazů při nahrazování. Je to velice, ať už při validaci, ať už při vyhledávání, ať už při nahrazování, je to velmi, velmi, velmi mocný nástroj. Akorát díky tomu, jak je mocný, tam dokážou často vznikat i chyby, které se velmi těžko odhalujou. Takže není to vždycky úplně jako jednoduché se s tím poprat. Tak, máme tady ještě jednu takovou speciální vlastnost. Já už jsem o tom dneska několikrát mluvil. Existují takzvané flagy, flags, které umožňují nastavit chování toho regulárního výrazu. To nastavení tady neprobíhá možná úplně intuitivní formou, protože kombinace tady těchto nastavení nám ve finále dá nějaké jedno konkrétní číslo, které nám určuje, jak se má ten modul re s ohledem na ten konkrétní regulární výraz, jak se má chovat. Re.debug nám spustí nějaký debug výpis, který nám prozradí nějaké zajímavé informace o tom našem regulárním výrazu, o tom, jak se zpracovává a tak dále. Je to docela upovídaný, takže doporučuji pro nějaké psaní prvních pokusů a ladění určitě jako dobrý. Re.ignoreCase nastaví, že regulární výraz nebude se zatěžovat tím, jestli jsou to malá velká písmenka, prostě to nebude řešit, bude je brát jako na stejné úrovni. Tady to se dá zkrátit jako re velké i, což jsou mimochodem tady to re.debug, re.ignoreCase nebo re.i a tak dál. To jsou konstanty, proto je to napsané všechno velkýma písmenkama. Jsou to konstanty v modulu re a jsou to čísla, která se kombinujou pomocí tady logické spojky v Pythonu. Pak si to ukážu, jak to vypadá. Re.multiline nám umožňuje zapnout zpracování vícerádkových řetězců, a to je to, o čem jsme tu už několikrát mluvili. Za normálních okolností střížka a dolar označují začátek a konec řetězce. Když zapneme re.multiline, začnou označovat začátek a konec každého řádku. Takže potom ve vícerádkovém řetězci můžeme hledat řádek, který odpovídá přesně nějakému našemu danému předpisu. A pak je tady re..all, jak správně Glutexo poznamenal, když používáte jenom tečku, tak to může nahrazovat jakýkoliv znak kromě nového řádku. Když si ale zapnete re..all, po případě re.s, tak to způsobí, že tečka bude moct být zástupný znak i za ten nový řádek, i za new line, takové to lomeno n. Ty flagy se potom předávají takhle. Je tady výrazné doporučení předávat flagy jako pojmenovaný argument, protože se často stává, že tam lidi napíšou třeba jenom re-ignoreCase. Jenomže re-ignoreCase je konstanta, která je ve skutečnosti číslo. A pokud ho tam napíšete jen tak, tak se může stát, že tady třeba na téhle té pozici bude nějaká funkce z modulu re očekávat číslo, třeba jako v případě count, a tím pádem vám ho tam jako polkne, to číslo se jako uloží jako count a ne jako flex, a tím pádem vám to nebude fungovat tak, jak byste očekávali. Takže pokud budete nastavovat flagy, je určitě dobrý nápad dát to jako pojmenovaný argument, ať máte jistotu, že to číslo, které se tady za těmihle flagy schovává, se bude vždycky interpretovat opravdu jako nastavení a nikdy ne jako nic jiného, kde by bylo číslo taky jako validní. Jak to vypadá? Když dáme obyčejné re.findAll a máme poslední slovo v naší větě napsáno velkými písmeny, naše staré hodiny by 4 hodiny velkýma písmenkama, kapslokem, jako v komentáři na novinkách, tak si všimněte, že tady tomuhle tomu regulárnímu výrazu našemu starému známému odpovídají jenom tady tyhle ty dva výskyty, protože tady už tomu neodpovídá, protože to y je velké. Pokud bychom chtěli, aby tam byl zahrnutý i ten poslední výskyt, potřebujeme flagama nastavit re.ignoreCase, tedy nekoukej na velikost znaku, jestli jsou malé nebo velké, a tím pádem už tady dostaneme i to velké ny do výsledku. Pokud navíc k tomu nastavení tady pomocí svislítka, které nakombinuje ty dvě číselné konstanty do jednoho čísla, o tom někdy můžeme podebatovat, proč je to zrovna takhle a jak to vlastně jako na pozadí funguje, tak když takhle dvoje nastavení nakombinujeme, ten ignoreCase s debugem, tak se do
dozvíme ještě nějaké tady užitečné informace před tím, než dostaneme výsledek. Takže tady vidíte, že tady je any, to reprezentuje ta tečka, tady je literal, uni, ignore, y, tak je to nějaký unicode, u kterého se ignoruje velikost znaku, a je to y, je tady success, tedy se podařilo celý ten regulární výraz sparsovat a dává tomu Pythonu smysl, a tady máte potom výsledek. Takže takovýhle debug se může taky hodit. Ovšem, řekl bych, že až v době, kdy tomu budete aspoň trochu rozumět, abyste věděli, co vám to vypisuje, do té doby je určitě dobrý nápad používat nějaké ty webové aplikace klikátka, na které vám ukážu odkazy potom na konci. Optimalizace. Za normálních okolností bych tady o tom vůbec nemluvil, protože je to věc, kterou asi v dohledné době nikdo z vás nebude potřebovat řešit. Může se ale stát, že se s něčím takovým setkáte v nějakých jiných tutoriálech, v nějakých jiných materiálech, na které budete koukat. Jde totiž o to, že každý ten regulární výraz je potřeba nějakým způsobem nejdřív zpracovat, předtím, než se dá použít. Ve finále vlastně jde o to, že on se nějakým způsobem ten regulární výraz kompiluje, dřív než dojde k tomu, že se použije pro nějakou validaci, vyhledávání a podobné věci. Za normálních okolností vám bohatě stačí funkce jako search, match, find all, find iter a další, protože tady tahle operace se děje na pozadí. Tedy ve chvíli, kdy vy poprvé použijete nějaký regulární výraz tady v těchto těch funkcích, tak on se skompiluje a tady tahle jeho optimalizovaná varianta se uloží někam do cache a vy, když ten regulární výraz budete používat pořád dokola a budete tím prohledávat řetězce a hromady databází a nevím co všecko, tak Python si to optimalizuje sám. On ten regulární výraz skompiluje, uloží si ho někam do cache a když ho budete chtít potom použít znova, tak vy to sice napíšete úplně stejným způsobem, ale Python už bude vědět, je tady ten, já už mám v cache skompilovaný, použiju ten skompilovaný z cache. Pokud by vám tady tahle ta automatická optimalizace, která se v Pythonu děje, a myslím si, že jen tak nenarazíte na její limity, připadala jako nedostatečná, tak si to můžete udělat i sami. Tedy můžete si v prvé řadě použít ten modul re a zavolat z něho funkci compile, které předáte ten regulární výraz, popřípadě nějaké jeho vlastnosti, protože ty vlastnosti se vztahují k tomu konkrétnímu regulárnímu výrazu, a teda tady v tomhle případě třeba ten ignore case, a získáte tím objekt, který reprezentuje ten regulární výraz. Ve výsledku potom můžete používat všechny funkce, které jsme si teďka ukázali, jako search, match, find all, find iter a tak dál, můžete používat, ale už je nepoužijete jako funkce, ale použijete jako metody tady toho objektu, ve kterém je uložený ten regulární výraz. A tím pádem tady nemusíte ten regulární výraz předávat jako první parametr, protože ten objekt obsahuje ten skompilovaný regulární výraz. A tím pádem tady dáte regex.findAll a už tady zadáte jenom řetězec, ve kterém se má vyhledávat. A protože on je tady skompilovaný a je tady dokonce v něm uloženo i to nastavení toho ignore caseu, tak dostanete takhle přímo výsledek. To stejné se stane v podstatě, pokud zavoláte re.findAll, dáte tam ten regulární výraz a ten řetězec, ve kterém se má vyhledávat. Na pozadí k té kompilaci dojde, uloží se to automaticky do cache. Pokud byste těch ale regulárních výrazů v jednom programu měli používat jako hodně a zároveň byste je měli různě střídat a měnit a používat je jako mockrát pořád znova dokola, tak pro vás může dávat smysl si je takhle skompilovat ručně, uložit si je sami do nějakého seznamu, slovníku nebo co budete potřebovat a potom používat jejich skompilované varianty. Pokud ale budete používat jenom jeden, dva nebo nějaké malé množství regulárních výrazů a budete je používat jako vícekrát, tak o tu kompilaci a o to kešování se postará Python sám na pozadí a nemusíte to řešit. Za normálních okolností bych to tady vůbec nezmiňoval, ale tady to re.compile se často používá v tutoriálech a tím pádem jsem chtěl, abyste o tom případně věděli, kdyby to náhodou někde na to narazil. To znamená, ten efekt je takový, že místo abyste používali funkce z modulu re, tak používáte stejnojmenné metody tady tohohle z toho speciálního objektu a ten výsledek je ve finále identický. Tak. A na závěr, jestli nejsou nějaké otázky, na závěr se můžeme podívat na tady tu kryptickou šílenost, kterou jsem vás vyděsil hned na prvních řádcích. Zase
je to věc, která se dá rozebrat pěkně postupně. Stejně jako kdybychom byli ten počítač, který ten regulární výraz čte, tak ho pěkně postupně tady můžeme rozebrat. Je to tady i v textu, můžete se na to potom jako podívat. A já vám potom vysvětlím, o co tam jde a v čem je vlastně ten největší háček. Tak, je to rostring, takže víme, že se tam nemusíme zabývat nějakýma dvojitýma lomítkama, to neřešíme. Má tady začátek a má tady konec označený, takže pokud bychom takhle vyhledávali pomocí multiline v nějakém souboru třeba, tak tomu odpovídá jenom to, co je tady mezi střížkou a tady mezi dolarem a nic víc. Řádek by nesměl obsahovat nic dalšího, aby tomuhle vyhovoval. Tak, co tu máme? Máme tady alfanumerické znaky, jeden a víc. OK, to jako zatím žádné překvapko. Prostě musí to začínat nějakýma znakama alfanumerickýma, po případě v podstatě celým Unicodem, který je jako k dispozici tady v nějakém množství. Pak je tady nějaká skupina. My víme, že tady tohle nám označuje skupinu, tady ty kulaté závorky. A za normálních okolností bychom se tomu úplně nemuseli věnovat, ale je vidět, že tady za tou skupinou je použitý kvantifikátor, že tady je plusko a tím pádem to je zajímavý, protože to, co je tady napsáno v té skupině, tak to se nám tam může opakovat jednou nebo víckrát. Máme tady výčet znaků v té skupině, je tam tečka escapeovaná, takže žádný její speciální význam, ale obyčejná tečka, tak jak leží a běží, plus pomlčka. Pomlčka sama o sobě nemá žádný speciální význam, pokud ji nepoužijete v tom rozsahu A až Z, 0 až 9 a podobných, takže tady to je prostě obyčejná pomlčka. A tady je otazník, to znamená, to, co je tady předtím napsáno, ten znak, tedy tečka nebo pomlčka, tam být může nebo nemusí. A následované to bude zase nějakýma alfanumerickýma znakama. A tady tohle to celé, teda nějaká skupina, která začíná tečkou nebo pomlčkou, ale může nebo nemusí, tím začínám, díky tomu otazníku, a potom je to následováno nějakýma dalšíma znakama, tak tahle skupina se díky tomu kvantifikátoru tam může objevit jednou nebo víckrát. Pak je tady zavináč, ten nemá žádný speciální význam, to je prostě jenom zavináč, prostě tam má být, tak je tam napsaný, že jo? Pak je tady zase jakýkoliv alfanumerický znak v libovolném počtu, alespoň jeden, ale klidně více. Pak je tady zase tady tahle ta skupina, která je velmi podobná té skupině předtím, zase použitá tady s tím kvantifikátorem pluskovým. Je tady ten rozdíl ale, že tady už v té skupině tady je jenom tečka, nemáme tady pomlčku. A je tady zase otazník, takže ta tečka tam být může, ale nemusí. A tady celá ta skupina v libovolném počtu, tady to, co je v těch kulatých závorkách. A pak je tady poslední skupina, za kterou je taky kvantifikátor, proto tam ta skupina je. Je tady tečka, ale zase bez svého speciálního významu. Je tady prostě, má tam být tečka. A pak je tady A až Z, A až Z, tedy malá písmenka, velká písmenka anglické abecedy. A tady ta písmenka v počtu 2 nebo 3. Takže jednička by to jako nevyhovovalo, čtyřka by taky nevyhovovala, nebo čtyři písmenka, jedno písmenko to by nevyhovovalo, ale když tady budou dvě nebo tři, tak je to v cajku. A zase celá tahle skupina, to znamená, tady už není otazník u té tečky, takže tahle skupina musí začínat tečkou a pokračovat dvěma nebo třemi znaky, malými nebo velkými, anglické abecedy. A tahle skupina se tady může opakovat jednou nebo víckrát. A pak to celé končí. Glutexo správně píše, že v hranatých závorkách nemusí být tečka escapeovaná, protože v hranatých závorkách tečka nemá svůj speciální význam jako náhrada za jakýkoliv znak. Takže to je potom třeba, to by bylo super tady tohle to potom opravit. Ale ničemu to nevadí, myslím si. Tak, no a kdo to nepoznal, komu nenapověděl tady tenhle ten zavináč uprostředka, tak se jedná o regulární výraz, který by se s hodně, hodně moc odřenýma ušima dal použít pro validaci e-mailu, ale ve skutečnosti by úplně tak dobře nefungoval. Napsat regulární výraz, který stoprocentně validuje všechno, co může být napsáno v e-mailové adrese, není možné. Lidi se o to pokoušejí a přiblížili se tomu už na nějakých 99,9%, řekněme, odhadem, ale není možné to napsat úplně přesně. Uvedu příklad. Tady v téhle části před zavináčem
nemáme možnost napsat plusko. I když plusko, co by znak plus, je naprosto validní, součástí e-mailové adresy, ale tak, jak je ten náš regulární výraz teďka aktuálně napsaný, tak nám tady tohle to nedovoluje. Takže tohle to není úplně jako ten nejlepší možný příklad. Je to jenom, berte to jako jenom ilustrační příklad, který je dostatečně složitý, aby vás na začátku vyděsil, ale zas ne příliš složitý, abychom se jeho byli schopni na konci nějak rozumně vysvětlit. Pokud byste hledali nějaký opravdový zápis regulárního výrazu, který odpovídá ideálně, kterému odpovídá ideálně jako co možná největší množství těch adres, tak je tady tenhle ten, který, jak název napovídá, je napsaný na 99,99% a je to tady tahle ta naprosto kryptická šílenost. Jo, tady je vidět, že kromě teda AZ0 až 9 je tady spousta znaků, které to povoluje mít v té části před zavináčem a je to jako naprosto, naprosto crazy. Tady je to dokonce i jako vizualizované, jak to probíhá ten regulární výraz a co všechno tam může být, v které jeho části a tak dále. Takže tohle je zrovna jedna z věcí, které úplně jako nechcete psát sami, protože i kdyby všechny e-mailové adresy, které jste vy kdy v životě měli, tomu regulárnímu výrazu, který napíšete, vyhovovali, tak se najde někdo s adresou, která tomu vyhovovat nebude, aby byste mu třeba potom nedovolili se zaregistrovat na váš portál nebo něco v tom smyslu. Takže tak. Je to teda jenom taková jako ukázka toho, jak by to teoreticky mohlo vypadat, ale rozhodně se to ani zdaleka neblíží ideálu, už protože to zkrátka nepovoluje některé speciální znaky. Mimochodem, kdo budete mít zájem, podívejte se, co dělá plusko, když ho použijete v té části před zavináčem v e-mailové adrese. Možná vás to dost překvapí a používá se to k dost zajímavým live hackům, abych tak řekl. Řekněme, že ti můžete získat v podstatě neomezené množství e-mailových adres. Tak, pokud byste chtěli něco takového použít... To dělá jenom Google, si myslím. Myslím, že to není součást standardu, je ale to že to jenom standardu. Mail server. Je, jo. A. Je to součást standardu. OK. Takže pokud byste to chtěli potom použít tady v... to je to takhle. Plusko je součást standardu. To, jestli je implementovaný ten standard na všech serverech stejně, to už je úplně jako jiná pohádka samozřejmě. A to, že je něco ne, standard... Ne, to... Jako že plusko je jako validní platný znak v té adrese, ale že to, jak se k tomu Google chová, je velmi specifický, jsem myslel. Ne, jasné, ne, já jsem si skoro 100% jistý, že je to součást přímo RFCčka. Tak pokud budete chtít takový regulární výraz použít, není nic jednoduššího, než ho tady strčit do třeba re.match, strčit tady nějakou e-mailovou adresu, kterou chcete zvalidovat a ten výsledek je tady uložený v M-ku, to bude ten match object, pokud ta validace dopadne dobře. A všimněte si, že i přesto, že jsme tady používali ty skupinky, ani ne tak proto, abychom z nich potom dokázali vytáhnout ten obsah, ale tady máme skupinku použitou, protože jsme k ní chtěli přilepit kvantifikátor, tady v tomhle tom případě je to vlastně to stejný a tady taky. Tak já jsem oproti tomu originálnímu regulárnímu výrazu, jsem tady ještě jednu skupinku přidal, to je tady tahle, která obsahuje celou tu část před zavináčem. Ten význam toho regulárního výrazu to nějak nezměnilo, ale přidalo mu to tu výhodu, že pokud už tady tahle e-mailová adresa tomu regulárnímu výrazu odpovídá, tak pomocí m.groups jsme schopni si vytáhnout tu část, která je před zavináčem. Oni jsou, tady jsou potom dostupné přesně v tom pořadí, v jakém by ty skupiny byly za normálních okolností očíslované. A číslované, pokud je třeba skupinka ve skupině, tak číslované jsou podle toho, kde, v jakém pořadí začíná ta jejich otevírací závorka. Takže tady tahle skupina, která označuje celou tu část před zavináčem, je jako úplně první, ta její otvírací závorka je tady úplně vlevo, tak proto tady máme tu část před zavináčem napsanou takhle. No a koho to bude zajímat víc, tak se může podívat na ten e-mail. E-mail regex.com a my se můžeme tady ještě společně podívat na takové ty online pomocníky, o kterých jsem mluvil, což jsou, máte na ně odkazy v materiálech, což jsou nejčastěji nějaké takovéhle online v JavaScriptu napsané nástroje, kde si můžete vybrat nejenom, o kterou implementaci regulárních výrazů vám jde, protože jak už jsem říkal, může to být jinde napsáno jinak, nejenom, že některé ty třeba speciální symboly
můžou nabývat jiného významu, ale i ten zápis se může dost lišit. Takže my si tady dáme, a já si tady nakopíruji ten regulární výraz, řeknu, že to je Python, řeknu, že chceme tady jako match, že nechceme nic nahrazovat, ale chceme hledat shody. A získáte tady tím pádem možnost si to vyzkoušet. Takže vy tady můžete napsat třeba různé e-mailové adresy a ono vám to pěkně nejenom řekne, jestli to tomu vyhovuje, to v případě, že je to barevný a tak, ale řekne vám to i případně, která část patří do které skupiny. Když se tady pokusíme dát něco, co ten náš regulární výraz nedovoluje, třeba ukončit tu uživatelskou část tečkou, což se nesmí, po případě celou tu e-mailovou adresu ukončit tečkou, což se taky nesmí, nebo třeba začít tečkou, což nemůžeme, že jo, tak si všimněte, že ono to vždycky jako zmizí ty barvy, protože v tu chvíli to neodpovídá. Takže jednak získáte možnost si to otestovat na různých vstupech, jednak vidíte, že je to dost jako interaktivní, že vám to ukazuje, co patří do které té skupinky a tak dál. Máte tady vlevo rozpad, kde vám vysvětluje, co který znak, pěkně stromově, co který znak znamená, co to ovlivňuje a tak dále, takže získáte kompletní přehled o tom, co to dělá. Dokonce tady jsou popsané, tady máme i ty GM, ty global a multiline, tady jsou možnost i zapnout ty jednotlivé flagy, které tady máte popsané, co znamenají. A tady jsou potom informace pro ty jednotlivé řádky, která skupinka, popřípadě ten full match, co to vlastně znamená, které věci tomu vyhovují a tak dále. Je to naprosto úžasné, komplexní, umí to strašnou spoustu věcí a pokud si tady prostě kopírujete nějaký regulární výraz, na který narazíte někde bokem, nebo pokud budete sami tvořit, tak si tady můžete nakopírovat text, říct si, tady mám 20 řádků, které tomu mají odpovídat, 20 řádků, které tomu nemají odpovídat, nebo které jsou z jakéhokoliv důvodu vadné a můžete potom začít tvořit regulární výraz a sledovat, jak se to projevuje na těch jednotlivých řádcích, jejich obarvování. Popřípadě tady zjistíte i ty skupiny, jestli v té skupině je opravdu to, co hledáte a tak dále. Takových nástrojů je celá řada. Teď nevím, proč se to loaduje. Tam. Je tady třeba, to byl regex101.com, ještě je tady nějaký regextester.com a našli byste určitě další. Existují i nástroje do příkazové řádky, jo, tady si asi můžete vybrat mezi JavaScript a PCRE zápisem. Existují i nástroje do příkazové řádky, kterým třeba napíšete, našel jsem myslím jeden napsaný v Pythonu, xregr se to myslím jmenovalo, a tomu napíšete regulární výraz a on se vám pokusí vygenerovat všechny řetězce, které tomu regulárnímu výrazu odpovídají. Samozřejmě se může často stát, že jich bude nekonečně mnoho, tak on to po nějaké době usekne, aby jako nevypisoval do zblbnutí, ale nástroje, jak s tím pracovat, se určitě dají najít a hodně vám to můžou usnadnit a hodně vám to můžou jako zpříjemnit tu práci s tím, popřípadě to učení, respektive tu tvorbu, pokud to někde budete chtít použít. Takže já trochu přetahuji, za to se omlouvám. A na začátku jsme se zdrželi s technickými potížemi a brain twistama, tak mi to doufám odpustíte. No a doufám, že jsem vám trochu přiblížil, k čemu ty regulární výrazy jsou vlastně dobré, čemu je to, jako, na co je to cool. Že to není zase tak složitý, protože celý ten regulární výraz se dá vlastně rozpadnout na ty jednotlivé kousíčky a každý ten kousíček má nějaký konkrétní význam, což je samo o sobě jako super. A že si s tím teda dokážete poradit, až to příště buď uvidíte u někoho v kódu, anebo budete vědět, kdy je ten správný čas šáhnout na regulární výraz a napsat si nějaký vlastní, až ho budete potřebovat. Na Slacku se určitě můžete těšit na nějaký domácí úkol, který ještě budu muset vymyslet nebo nějak lépe sformulovat. Každopádně fantazii se meze nekladou a pokud už teďka znáte nějaké místo ve svém projektu, ve kterém by se vám hodil regulární výraz použít a děláte to teďka nějakou jinou, méně optimální technikou, abyste docílili stejného výsledku a říkáte si, že regulární výraz by proto mohl být to pravé, tak já určitě budu rád, pokud to použijete rovnou někde v praxi. Pokud vás nic takového nenapadá, tak já určitě vymyslím pár věcí, u kterých by se ten regulární výraz dal použít, ať už pro jejich validaci, případně vyhledávání a tak dále. Nemusíte se bát, pokusím se to udělat, aby to nebylo zas tak složité, jako je tady ten v
podstatě neřešitelný regulární výraz pro e-mailovou adresu. Tak jo, jestli máte nějaké otázky, tak se ptejte a pokud žádné otázky nebudou, tak vám děkuju za pozornost a budu se těšit zase za týden, kdy ještě nevím, jaký náplň lekce budeme mít, ale klidně se ptejte, klidně hned. Já nevím, jestli mám vložně otázku, mě docela zaujalo, že vlastně se pozná, kdy v těch hranatých závorkách je pomlčka jako učena, má speciální význam pro rozsah a pomlčka je nemá speciální význam, víš, jakože... Jo, je to dáno, je na to přesně dané pravidlo. A pokud v hranatých závorkách má mít pomlčka speciální význam, tak musí být napsaná mezi dvěma dalšími znaky. Jo, třeba AZ, 0 až 9, X až Z a tak dál. Pokud ta pomlčka má být sama za sebe, jakože pomlčka je jedna z těch možností, které tam můžou být, tak v těch hranatých závorkách musí být buď první nebo poslední. Takže aby nereprezentovala ta pomlčka ten rozsah, tak v těch hranatých závorkách musí být buď na začátku nebo na konci. Jo, dobře, díky. To byl dobrý dotaz. No. Mě to zaujalo v souvislosti s tím, jak Lutexo říkal, že v hranatých závorkách se nemusí tečka escapeovat. Přemýšlím nad tím, jestli to pak znamená úplně to samé, jestli... No ono, kdyby tečka v podstatě, když se to tak vezme, tak tečka v hranatých závorkách ani nemůže mít svůj speciální význam. Protože tečka v hranatých závorkách by znamenala jakýkoliv znak. A to by tím pádem znamenalo to samé jako tečka bez hranatých závorek. Takže to by nedávalo smysl. A je právě řada takových, je právě spousta znaků, které když jsou napsané v hranatých závorkách, tak postrádají tady ten svůj speciální význam. Třeba dolar je, myslím si, taky toho jako příkladem. Dolar napsaný v hranatých závorkách znamená znak dolaru a nemá to nic společného s koncem řádku. Díky. No já děkuju za super dotaz. Tak ještě někdo něco? Ptejte se. Jsou znaky, které naopak normálně escapeovat nemusíš a v hranatých závorkách ano. A to například uzavírací hranatá závorka. Ano. Tak. Jo, je to občas jako na zamyšlení, no. Prosím tě, hlavně jít nám nevymýšlí domácí úkol Glutexo, díky. Já myslím, že on bude ten, kdo se potom ty odevzdané pokusí rozbít. Rozbiju všechno. Dělám to, jako platí mě za to, takže. Jo, já podobnou hlášku používám i u sebe v práci, takže chápu to. Tak jo, super. Pokud nejsou další otázky, tak já se ještě jenom omlouvám za to, že jsem vás zdržel trochu přes čas. A budu se těšit na Slacku, na dotazy, na domácí úkoly a tak. Budu se těšit na to, jak budete kutit a ptát se a přemýšlet a tvořit. A v neposlední řadě se budu těšit příští týden na lekci. A znova připomínám, nezapomeňte si do kalendáře poznačit, že příští týden ve čtvrtek bude pivo a prolítnout si popřípadě přidat nějaké dotazy na poli. Už teď je jich tam hodně zajímavých a myslím si, že to bude super probrat si některé záludné zákoutí Pythonu a počítačové techniky obecně. Takže budu se těšit a mějte se krásně.